Dnešním hostem u kulatého stolu je Martin Cabrhel, matematik, majitel e-sportového týmu Entropic a nejotravnější pokrový hráč na světě. Ahoj. Zdravím. Ahoj. ahoj Martine. Co říkáš na tenhle neoficiální titul nejotravnějšího hráče, nejotravnějšího pokrovýho hráče na světě? Tak já si myslím, že jsem se měl domluvit na to představení, protože to neodpovídá úplně skutečnosti, dělat, <laughs> ale třeba napravíme později. A titul nejotravnějšího hráče, no, jako vím, na co narážíte, to byla taková pseudoanketa, ve které teda hlasovali uh, vlastně high hráči, vlastně jenom takových, že na světě je třeba top 40 hráčů nebo 30 hráčů, který uh, dostali, já jsem byl je teda jeden z nich, který tam měl hlasovat, já takové věci nedělám, že jsem ani nehlasoval, ale samozřejmě jo, je to taková nevypojdející anketa, já vím na co narážíte, že volili tyhle ty nejlepší hráči na světě jako různý hráči, jako uh, nejlepšího, já nevím, nejzábavnějšího a nevím, bylo tam něco jako nejotravnějšího, most annoying to bylo, že jo. A to jsem teda vyhrál. Na to jsem reagoval, takže důležité je, že jsem teda nebyl druhý, že jo. Jako důležité je <laughs> že jo. Jako druhý by mě opravdu našlo, takže to je asi moje reakce na to. A jak ty to bereš jako tohleto ocenění? Ty jsi říkal, že teda hlavně nebej druhý, tak si rád, že si vyhrál. To to bereš se jako ty sám, jako když jsi hrál ještě jako ten otravný hráč? Ne, já jsem, strašně, já jsem strašně milý a zábavný, takže takže <laughs> A co jinak se ti nezdalo na tom představení? Já jsem říkal matematik, to ty sám o sobě říkáš, Dobře, že jsi tě, matematik a, a ma majitel e-sportového týmu. Dobře, no, jako uh, takhle... No... Těch aktivit, co dělám, je je vícero. Dneska ta primární aktivita souvisí s jinou firmou, která se jmenuje Ematic, takže to je vlastně to, kde děláme nějakou datovou analýzu a, a obchodujeme nějaké vlastně věci, které se týkají sportu. Můžeme se k tomu asi nějak potom dostat. A to je asi to hlavní, co teďka vytěžuje ten můj život. Co se týče té e-sportové tý organizace, tak to je vlastně Entropic. To jsme založili někdy 26. ledna toho roku, takže je to vlastně úplně baby, že jo, v tomhle smyslu. A to je věc, která je. Hmm, je zábavná, zajímavá, ale ne nevytěšuje mě. Není to není primární, co v mém životě. Ale to hodně souvisí. Ten ematik, vlastně datová analýza ty, ty věci, které. Uh zaštiťuje, tak uh, jsou taky primárně zaměřené na ten e-sport, ne? Uh, no, vypadá to z webových stránek. Že no, jo? na webových stránkách no, to tak vypadá ne, právě. Jako jste dobře připravený, ale odpověď je, že, že máme lepší věci, než updatovat webové stránky. že webové stránky společnosti Matic slouží k tomu, aby zbudili pozornost potenciálních kandidátech o, o spolupráci, takže, hmm. takže k tomu jsou. A k tomu je dobrý jít, napsat něco když se člověk ty stránky přečte, tak vůbec neví vlastně, moc, moc neví, co ta firma dělá. Stalo se vám to taky, předpokládám, jo? Nebo... No, protože ty jsi v rozhovoru říkal, že třeba se zaměřuje i na dosti, ale z těch stránek hmm. to fakt vypadá vyloženě na to. Te, opravdu připravený, je to pravda, takže jako normálně posypu popel, že jo, nemáme, jako vlastně ty stránky úplně neodpovídají té realitě, což ale mě nevadí. Znovu říkám, účel těch stránek je, vlastně my přesně nic neprodáváme, nehledáme nějaký obchodní partner nebo něco takového, takže účel je toho, že prostě když někdo, kdo třeba se mnou vidí rozhovor nebo něco podobného, tak si pak někde najde, si do Google Martinka Brheho, tam věde, že jo, spousta těch věcí z toho pokru, je všechno překrytý, ale zároveň, uh, jo, ještě mi někdo řekl, že mám můj pomoc, tak já teďka trošku zadechnu, že jo, já mám takový, takový lík, že mluvím moc rychle. Uh, jo, takže když si dá někdo to do Google, tak mu to vyjde a třeba mu tam vyjde ten ematika, klikne na to, tak je dobrý, že to zbudí nějakou pozornost. A pokud jako si řekne, jo, to je zajímavý týpek, nebo jako to vypadá jako nějaký zajímavý kluci a třeba má nějaký, řekněme, jo, je ten člověk nějak jako smart, pracovitý, analyticky nadaný, tak vlastně takový člověka, když se mě ozve, tak já už se potom jako zpracuju a pak už mu řeknu Teda tu pravdu, že jo, co děláme. Jako jo, takže, takže takhle to asi funguje, ten koloběh. <laughs> no, tak pojďme klidně začít tímhle tím. Letím. Ty vždycky ve všech rozhovorech si říkal, že nejsi, že ty neživý pokr, mm -hmm. že nejsi profesionální pokrový hráč, když jsi chvíli byl, mm -hmm. ale uh, že, jsi, že, děláš aplikovanou matematiku. Určitě. Předpokládám, že teda tím se zabývá i ematik. Určitě. Tak uh -huh. o čem to teda, když to není e-sport? Uh, tak jo, ematik v současné době, jo, mimochodem, ono to opravdu, e-sport je jedna z jedna z dominantních složek společnosti Ematic ve smyslu, že my jsme experti na e-sport, to znamená cokoliv se děje ve světě e-sportu, což jsou teda pro diváky profesionálně hraní počítačové hry. Jo, je to něco jako, že jo, jsou fotbalové kluby, tak jsou i sportové kluby a místo toho, že hrajou fotbal nebo hrajou tenisty lidi, tak hrajou Counter-Strike nebo hrajou FIFU, jo, to je takový ten virtuální fotbal. A ve chvíli, kdy, teda, kdy teda se něco takového hraje, v tom jsou různé ligy a soutěže a, turnaje, tak vlastně kromě toho, ne, nebo jo, já teda, ano, máme teda i ten, i ten tým, tak se toho účastníme, ale to je jiná firma, ale Ematic, co dělá, tak o tomhle všem má přehled a v zásadě děláme to, že analyzujeme veškerý dostupný data, ať už historický nebo live, a díky tomu jsme schopní vlastně říct, já vždycky říkám, že, že máme takovou tu křišťálovou kouli, jsme schopni říct, jako kdo vyhraje, že jo. Hmm. teda v tom pravděpodobnostním rozdělení, ne? že bych jako to měl někde, nevím, co mám říct, jako domluvený nebo něco takového, ale je to tak, že prostě my umíme velmi dobře analyzovat ty pravděpodobnosti a třeba v e-sportech to umíme líp než zbytek světa. Jo? Zní to docela jako asi, nevím, tak asi v e-sportu to zní ještě uvěřitelně, bych řekl, a pracujeme na tom, aby to platilo pro celý sport. Takže to, to dělá ematik teďka. Takže třeba jak správně, nevím, kde jsi to teda zaslechl, ale uh, třeba se uh, třeba takový uh, spíše ty, řekněme, nižší sporty, takový ty menší, jako jsou třeba opravdu koňský dostihy, horse racing, uh, darts, uh, šipky, uh, pardon, zkusím hmm. česky. Um, jo, takže to jsou věci, nebo třeba basketbal jsme silní, ale děláme i tenis, fotbal, nějaký různé věci. Jo, třeba, uh, třeba, jako pro nás není úplně důležité namodelovat, jako kdo vyhraje, když hraje Real s Barcelonou, ale třeba jestli v tom zápasu je, um, padne červená karta nebo ne. Hmm. Jo, třeba jako to, to jestli vyhraje Real s Barcelonou, No, tak to ten svět tak nějak docela dobře ví. Takže vlastně já kdybych to jako chtěl zlepšit. Já si, já si dovolím tvrdit, že bychom to zlepšili, ale museli bychom investovat. Baroký roky vývoje spousty chytrých lidí a zlepšili bychom to o kousíček, jako by tu pravděpodobnost. Jo. A když to zjistí, tu pravděpodobnost toho, jestli padne červená karta v daném zápase, jo, a třeba si to vemte ještě, že jako jednak před tím zápasem a třeba 60. minutě a je rozdané 4 čtyři žlutý na každý kartě, tak jaká je pravděpodobnost, že do konce zápasu padne ta červená, tak je docela netriviální problém. Hmm. Jo, jako, a tohle třeba umíme taky lépe než jako většina toho světa. A ještě by se někdo mohl zeptat, čemu je to dobrý. No mě zajímá, jak to využíváte. Jestli vy sami to využíváte nebo to prodáváte dalším dalším společnostem, který to pak využijou, ty data? Tak, ta otázka má, má velmi dobrý, dobrý podtext, takže asi obojí, že jo, jde dělat nějak. Jo? To znamená, asi jsou na světě subjekty, Mohly by mezi nimi být sáskoví kanceláře, ale mohly by to být třeba i uh, nějaký jako, uh, jo, když se bavíme o historických dát, nějaký newsweby, nějaký různý společnosti typu, uh, typu Janem Lifescore nebo něco podobného, pro který by mohly být takovýhle výstupy zajímavý. Takže, takže to je jedna párt toho biznesu, že řekněme, jo, já teda opravdu neradělám, já se vyznačuju tím, že rád dělám takový ty dematerializovaný online biznesy a ideálně bez zákazníků, jo, tím se jako vyznačuju, že veškerý, protože mě lidi vlastně jako trošku navojou s nimi dílovat, že jo, se s ním já se většinou lidí moc nedomluvím, že jo, nebo teďka jako to je teďka v e sportovním týmu tam to trošku je, ale... To, je můj nejvíc reálný projekt a myslím, že to tak zůstane do konce mého života, doufám, jo, to je můj jako, jo, teď odskakuju, ale to je můj životní challenge, aby Entropic byla, jo, profesionální sportovní tým, aby to byl můj nejvíc reálný projekt, jo, nic blíž, kde jako jsou cihly, tak už doufám dělat nebudu, jo, ještě možná energetika je taková docela reálná, třeba někdy jsem dělal a takovéhle věci, takže tak a zpátky k tomu, u uh, toho ematiku, takže vlastně, uh, jo, takže naším cílem je, je umět teda na, na t jo, k čemu to je dobrý, jo, takže my teda jsme schopní, my teda jsme schopní to nějak poskytovat tomu, kdo je ochotný za to asi zaplatit, nebo prostě nějak to obchodovat, a nebo to využ můžeme využít pro nějaký vlastní účely a třeba je možné, že ty data se pak používají na to, že my to vlastně můžeme třeba, uh, nebo nějaký jiný subjekty to můžou obchodovat na třeba největších jako světových burzách, který se zabývají uh, těma, těma, těma událostma. Takže to je vlastně z těch aplikací. Proces, jak se získávají tyhle, ty data, předpokládám, nebo ten nástroj, kterým se získávají ty data, je prostě nějaký algoritmus, který teda uh, na základě nějakých zadaných parametrů vyplivne, prostě vyhraje tenhle tým s touhletou pravděpodobností a bude to takhle, no. bude, to, bude, bude tam tolik červených karet a, tr, a tr. tak. Uh, já teda jsem dopředu byl trošku zhrozený, jak ten rozhovor má být dlouhý, uvidíme, jak se nám to vyvrbí, ale na odpo odpověď na tohle téma by jako jsme potřebovali třeba 7 hodin, aby jsme se dostali k základům, jo? Takže, takže to je prostě, že to si lidi vždycky myslej, že existuje ta cesta králů, jo? že třeba se mě někdo zeptá, tak jak se mám naučit ten pokr, jo? snadno a rychle, že jo? prostě ty odpovědi nejsou, že jo? to je jenom takový ty chytrý, jako, ať jak už jako populisti, politici, nebo prostě jako ty chytrý lidi, co na všechno odpověď, tak řeknou, no já umím vysvětlit i komplikovanou otázku, umím prostě říct jakoby krátko odpověď. Takže ta opravdu ne. Existuje ta cesta králu tam není, ale zkusím teda říct prostě v nějaký, nějaký hinty, který lidi, co si pod tím asi umějí něco představit, tak z toho pochopí. My opravdu kombinu, kombinujeme, mm, jo, a řekl bych, že jsme v tom poměrně unikátní ve světovém měřítku, že kombinujeme to, že nejsme jenom takový ty, jako... Mm. Teoretický matematici, to některý takový, Většinou se to teda stává i nevím proč, ale, ale i třeba teoreticky matematici vystudovaní, tak si řeknou, že udělají nějakou firmu, jo, ty lidi jsou třeba chytrý nebo až geniální a řeknou si, udělají něco, ale mm, jo, a pak něco spočítají, pak třeba podle toho někde něco obchodují, já nevím, ne, teďka je populární třeba nějaký kryptoburzách nebo na Forexu, ale ty lidi nemají vlastně um, jako Nevědí, o čem to je, a samozřejmě teda pak v finálním případě jsou to moji zákazníci nebo jsou to ty hmm. subjekty na tom trhu, který e, prohrávají do mě ty peníze, takže to je, to je, to je na tom jako, to je v pohodě v nějakém smyslu. Jo, jo na cásce teda ještě u mě lidi nepoznají, když si děláme migraci, ale dost často si děláme migraci, takže to je důležité. Ale jako je to, je, to, je, to, nějak pravda. A tam prostě vlastně to, co my děláme, je, že my opravdu skombinujeme e, Jo, nejenom, že jsme jako dobrý matematici nebo statistici nebo pravděpodobnostníci, že spočítáme ty čísla, ale víme potom, tom, co s tím dělat. A to je prostě to úplně klíčový. Lidi si třeba myslí, že nejdůležitější je jako třeba pro jakoukoliv aplikaci na nějaký obchodování spočítat tu pravděpodobnost, aby člověk věděl, kde je ta cena, a pak, že to tam nějak hodí a ono to vydělá peníze. Odpověď nemůže být dál od pravdy. Jo, je to kombinace prostě toho jako tréninkového umění. Jo, důležitý třeba pro to, co my děláme, pro historické věci, tak spolupracujeme se spoustou expertů. Jo, máme vlastně experty na skoro všechny sporty. Jo, takže zdra se zdravím diváky, jo, kdyby měl někdo nějaký hrozně divný, zajímavý sport, který třeba nezná ani pravidla, jo? anebo i třeba jiný domény než sport, ale to tady teďka nebudu rozvádět, tak prostě je to pro mě zajímavý. Jo, jo, to, je prostě, to je prostě, strašně zajímavá věc. A my vlastně skombinujeme, že ty lidi, kteří třeba nerozumějí těm číslům, a jsou to třeba opravdu experti na daný, já nevím, jo, prostě expert na volejbal, nebo, nebo, já nevím, jaký sport máte rádi, tak si řekněte, tak vlastně skombinovat je to, já nevím, třeba existuje tady nějaký člověk v té republice, který nějak dobře hází ty šipky, jako je v té 80. Hmm. na světě, tak s ním třeba jako taky kam. Já se snažím vždycky s kamarádi, takhle v s kamarádi s každým a vlastně udělat tu věc, že dám dohromady jakoby ten racionální matematicko-analytický přístup s tím jako lidským expert opinionem, ale Klíčový slovo je racionalita. Jo, prostě nikdy to není o tom, že bychom třeba dělali nějaký decision making podle, na tom, jak se vyspal jsem, já nebo nějaký jiný manažer u nás nebo něco takového. všechno to je o racionalitě. Je to velmi jako přísná racionalita v každém jako rozhodování. Takže to je to, co jako nám to dělá. A jinak ano, ještě odpovím, možná je to už moc košatý, ale je to tak, že prostě ty historické data se nějak vezmou, nad tím jsou nějaké standardní věci, které můžou dělat i nějaké jiné věci. Jo, jiní lidi, řekněme, vystudovaní matematici, kteří na tom udělají prostě nějaký analýzy, ale ono nejtěžší na tom je takzvaně jako ten aha moment, typu, co jako s tím udělám. Jo? Můžu si vzít jo, třeba k těm konům, my máme nějaký takový třeba zajímavý data, to jsou takové docela zajímavé věci, že třeba dneska se dělá pro koňský závod, že těm konům dají nakopit čipy, Jo, a snímají se GPS souřadnice a tím se měří prostě poloha, rychlost a zrychlení toho koně. Jo, teďka, teď, teďka tam nestačí jeden čip, teď tam budou dávat dva čipy, aby měli to rozpětí a takovéhle věci. A podmíně na tom třeba se jako modelují pravděpodobnosti v průběhu těch dostihů. Což zní jako docela jako cool, si myslím, jo, a, a jako je nějaká straightforward cesta, jak to udělat, ale dělá byl je v tom detailu, vlastně jako přijít na to, jak opravdu všechny ty niance se mají udělat, jo, a... Já řeknu takový jako jako populární zase, jo, třeba, když tam ty koně nějak zahánějí do těch takových boxů, jestli to, jestli to víte, tak třeba někteří jsou jako nervózní, a to už není mm. ty pravděpodobnosti. Mm. Jo, ten kuň má jako standardní performance, a když zrovna se nevyspal nebo prostě nechce se mu běžet, tak on tam ho do toho dávají a už to třeba mění jako by ty pravděpodobnosti, že jo. Není to třeba kurz jako v reálném čase? Určitě, určitě. Přesně tak. Mě právě zajímalo, co od těchto expertů na ty dané sporty, vy můžete zjistit navíc. Dejme tomu, že třeba MMA, já se mm. o to zajímám. Mm -hmm. Vy máte veškeré statistiky, spočítáte to. Mm -hmm. Co bych já vám mohl říct navíc, abyste to mohli zohlednit v té pravděpodobnosti. Hmm. Třeba nějakou informaci, že tenhle ten člověk teďka měl zranění a vy o tom ještě nevíte, protože to nejsou žádný to, to jsou nějaké věci, kterým se říká, jako dodateční info se vždycky hodí, ale to, to není to primární, ale samozřejmě to. Ale MMA není dobrý, dobrá, dobrý, příklad v tom smyslu. Já teda teďka taky chtě nechtě se o to trošku zajímám, něco děláme s Machem Uradovem hmm. a tak dále, ale jo, teď mu fandím vlastně má někdy, teď teďka, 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 má zápas, a věc, včera jsem si s ním volal, takže jsem mu přál hodně štěstí, ale je to o tom, že MMA třeba není těžká věc na modování. jo, a teďka to není jo. třeba, když to řeknu, jo, už fotbal je mnohem komplexnější věc jako na modování, protože jde o to, jaká bude sestava, jak prostě ty hráči, jak se to tam vyvíjí, jestli jsou vykartovaní a jo, ta hra je hodně dynamická. Mimochodem, oproti tomu třeba ty e-sporty jsou ještě těžší, jo, třeba, já nevím, jestli, jako znáte třeba, vy nějaký ty věci jako je Dota nebo Counter Strike, prostě třeba Dota, je opravdu velice komplikovaná hra, jo, proto třeba, jako, jo, to je jedna z těch nejpopulárnějších e-sportových titulů, hraje se to o nějaký ty desítky milionů dolaru jednou za rok, vždycky to mistrovství a tak. A je to strašně komplikovaný a třeba pro to modelování je to jako fakt super těžký, Což je skvělý. Jo. Pro mě cokoliv je super těžký, tak je to skvělý. Je že to když je to lehký, tak to hmm. může dělat každý. Je to jednak výzva, a jednak teďka čistě to vezmu jako na to, jo, třeba řekněme, že třeba motivace té firmy, jedna z určitě je, že chceme třeba vydělat peníze, že jo? to je jako jednoduchý. Takže vlastně čím jsou problémy těžší, jo, já, já, mám rád ty hry a pro mě je vlastně nějaký obchodování nebo modelování, to je taky hra. A že jo, je to vlastně o tom, kdo udělá nejlepší model, jo? a ještě to nějak umí třeba potom stradovat nebo zmonetizovat, tak vlastně vyhrává v té hře. A čím je ta hra těžší, čím má těžší pravidla, čím je to těžší, tak je to pro mě paradoxně jako lepší. Jo, to je takový to myšlení lidí. Lidi mají rádi lehké tásky. A to jako není nic špatného. Já taky jako, když prostě můžu jít jako rovně nebo oklikou, tak pokud jako, jako, dojdu na to a můj cíl je dojít na to místo, tak jdu vždycky rovně. Ale pokud, jako, jo, a když všichni chodí rovně, tak tam, tak a všichni chodíme třeba stejným tempem, jako, tak tam dojdeme všichni stejně. A když je to jako trnitá cesta, musí se tam prostě proklesti, tak prostě ten, jako, kdo je, řekl bych, nejvíc jako smart, umí exploitovat ty věci, umí se jako, umí se adjustovat na tu situaci, tak vlastně se dostane do toho, že, že v tom cíli je první, že jo? jo, o tom je třeba i ten pokra a takové věci, a prostě hmm. vlastně Vlastně veškeré ty hry, jo. Jo, když uh, jsou šachy. Šachy prostě mají nějaký poměrně komplikovaný pravidla, že jo? ale jako dají se naučit. Potom ta strategie je těžká. Ještě lepší příklad je třeba Go, to je taková, nevím, jestli víte, co je Go, to je taková hra z Japonska z Koreje, kde ne, se dá. Dává... Jo, tam má úplně triviální pravidla, ne, ale ta strategie je ještě mnohem těžší, je to ještě mnohem těžší hra než šachy. Jo, jako by třeba dlouho dávala problém jako umělé inteligenci nebo engineům prostě vyřešitý, Teďka to je tak dva roky zpátky, byl obrovský boom, že nějaká artificial intelligence tu hru nevyřešila, ale je v ní už jí hra na světě. A dlouho ne. to odolávalo. A Go je prostě v tomhle tom smyslu geniální, že je to strašně, strašně těžký. No a samozřejmě v těch hře člověk může získat tu největší edge, čím je to těžší. Takže i v tady těch jako analýzách je to přesně o tom, že jako, jo, samozřejmě já tady nebudu říkat úplně všechny know-how, ale dokonce já můžu být hodně otevřený, protože ono je to opravdu hodně těžký to jako doběhnout. Jo, my na tom teď už nějaký jako když to řeknu, roky děláme a je to, je to, opravdu o tom, že vlastně čím těžší to je, tím je, tím je to, složití, tím je to pro nás lepší. Takže třeba MMA, to není věc, kterou bychom se moc zajímali, hmm. to jako umí kde kdo na tom světě. Jo, jako, kde kdo udělá nějaký slušný model prostě na MMA, když teďka prostě Mach má zápas s tím Američanem, teď nevím, holandem, tak prostě jo, ty pravděpodobnosti jsou nějak jako plus minus daný. Jako, jo. N ne, že to nejde zlepšit, ale je to opravdu malinko. Když to, když prostě um, se hraje někde ta dota, tak to je opravdu hodně těžké to namodelovat. A Takže... Ne není i výhoda, ty jsi říkal, že fotbal je složitější, hmm. tak není ta vaše výhoda, že počítačové hry, obecně e-sport, je relativně nový odvětví a vy máte dejme tomu stejnou startovní pozici jako ty velký třeba sáskový kanceláře, který, to třeba 30 let. Přesně tak. Uh -huh. uh, odpověď zní. určitě ano, takže jasně. A jako tenhle ten, nazval bych to zdravý oportunismus, já to slovo jinak nemám moc rád, uh, tak samozřejmě aplikujeme. Že jo? Prostě, uh, jo, já vždycky říkám, že jo, v pokru, že jo, takový, jo, ty lidi říkají, jaký to bylo hrát s tím filmem Ivim nebo s Daniel negránem nebo to jsou nějaký ty slavní uh -huh. hráči, že jo, um, jak se to řekne slušně, I don't, I don't care, teda, jo? Jako, uh, pro mě, já vždycky říkám, nejradši chci hrát s těma lidmi, co to neumějí. Že jo, to je prostě, jo, jako ego stranou, jo, mm. pokud to hrajou, jako for profit, jako řekněme, že chci vyhrát teďka jako peníze za tu session, tak nejlepší je, když u toho stolu budete sedět vy dva a další tři kluci a třeba hrajete dobře, ale jako typnou chci, že to bude jako lepší, než když tam budou sedět ty nejlepší hráči na světě. A samozřejmě jinak chápu se, co je, co je so challenge, jsem soutěživý a všechny tyhle ty věci mám od malá, přirozenost je tomu ale když pominu teďka ten entertainment efekt, tak třeba jako u toho pokru nebo i v tomto odvětví určitě platí, že si vybíráme ty věci, kterým se věnujeme. Takže třeba náš decision making, jestli Dřív věnujeme basketu nebo šipkám, tak je čistě to, že si spočítáme, jako na čem bude větší equity. Equity znamená, kolik na tom jako hmm. zjednodušeně vyděláme peněz v nějakém yes. long termu. Jo? Mm -hmm. No a jak se to pak dá reálně použít? Jak třeba e-sportový tým nebo konkrétně hráči můžou vlastně tyhle ty data, tyhle ty výsledky těch dat využít? Mm -hmm. Je to tak, že on řekne prostě, vy mu něco dáte a řeknete mu, tak teď dělej tohle, nebo teď přece on prostě má nějaký svůj skill, mm -hmm. nějakou schopnost, mm -hmm. jak hraje, dejme tomu Counter-Strike, prostě okay. ví, že, že prostě, když bude rychle hýbat myší a trefovat a mačkat levý tlačítko, mm -hmm takže někoho zastřelí. Mm -hmm. Jak on využije tyhle ty data, proto, aby se zlepšil? Tak jo, takže to je vlastně i doplnění odpověď na tu otázku. A to je další věc, jak jsem říkal, že to dá, jako třeba těm sázkovkám ty data prodávat, nebo nějakým agenturám, nebo někomu takovým. Tak třeba ano, to můžeme prodávat, já fotbalovým týmům, basketbalovým podle toho, v čem jsme dobrý, nebo i e -sportovým. A to mimochodem děláme. Mimochodem není to největší část toho našeho biznesu, ale děláme to speciálně v tom e-sportu, to je důležitý A třeba, že jo, samozřejmě teda spolupracujeme, Ematic spolupracuje v tom smyslu s Entropikem, že je to náš jako, jako partner jako pro datovou analýzu, to je asi nepřekvapivý, mm -hmm. že jo, to je zřejmá věc. Ale co se týče tady to tak určitě to, mimochodem, jo, není to, není to jedinej, Jo, já vlastně jako za Ematic vlastně se bavíme třeba s top organizacemi na světě. Jo, Entropic brzo bude teda top organizace na světě, ale zatím teda ještě nejsme. Takže, takže se bavíme třeba prostě s organizacemi, já nevím, typu Liquid nebo nějaký takovýhle. A jde prostě o to, že. Uh, jak, jak, to hrát, cokoliv, je, ano, je, budu mluvit o těch e-sportech, ale platí to zobecení na ten fotbal, určitě i ve fotbalu se extrémní heslo, je tam datová analýza, jo, určitě to existuje. A je to o tom, že ty hráči něco mají naučený, ještě tím, jak ten e je mladý, tak já tvrdím, že ty jako e-sport standards jo, ještě nejsou skoro definovaný. Jo, řekl bych, že za pět let to bude úplně něco jiného. Mimochodem, bude v tom násobně víc peněz, bude, bude, bude v tom násobně víc hráčů. Jo. nevím, jestli to je teď dobře pro lidstvo, to nebudu teďka úplně komentovat, ale myslím, je to totální fenomén, že jo, každý jako děti hrajou prostě počítačové hry, možná až v moc velké míře atd. a tak dále. A tím, tím se dělá ta základna a bude to větší. A prostě za chvilku, jako před deseti lety, a se mě ptali u pokru, jako nejste na tom závislý a tak. Dneska se mě ptají, že jste ten matematik, ty? tak to je super, že jo, a jako to jste asi hodně chytrý a tak dále. Jo, přesně podobný, podobný, vývoj byl v těch hrách, jako jsou Go nebo šachy, že jo. To jsou dneska, hmm. jako ty lidi jsou třeba Go konkrétně, jsou ty lidi úplný celebrity v té Koreji hmm. a v Japonsku a vlastně nemají problém dostat práci jako jakoukoliv, protože jsou to prostě ty top, jako smart slash geniuses, stejně jako já nevím, Magnes v šachách, prostě, hmm. když, jo, kdyby přestal hrát šachy, tak může dělat skoro cokoliv, okay. jestli mě rozumí, rozumíte, jak to myslím. Takže tam, tam je to tam je to o tom, že... Oni mají něco naučeného, řekněme, mají ten mechanický skill, ale co se týče té tý strategii, co se týče jakoby třeba naučit se taková věc jako not being result oriented, jo? to znamená prostě, on teďka jako udělal všechno dobře v tom counter strikeu, ale zrovna se netrefil a prohráli to kolo a měli totální smůl. Jo? V mojí řeči prohráli něco, co bylo 95 na 5, jako jo? prohráli jedno kolo, kde měli 19x20 vyhrát a stalo se to. Většina těch lidí i na té světové úrovni dneska v tom counter strikeu, já je znám dost osobně, jo? řešíme to velmi mezinárodně a tak dál, tak prostě oni se z toho opravdu sesypou a další tři kola jsou tím ovlivněný, jo? což je prostě klíčová jako chyba a tím si totálně snižují performance. Jo? Takže třeba tyhle ty líky, které se dají krásně z těch dat načíst, jo? to prostě krásně, jo? My, my, v těch datech najdeme ty kola, které dopadly s obrovským překvapením a krásně vidíte performance toho týmu v těch následujících čtyřech kolách, že jsou úplně, úplně v pytli. Jo, jinak, jo, tě, ty další kola by normálně byly 60 na 40 pro toho lepšího, a ono to je prostě 90 na 10, protože tam ty čtyři kola to vydechávají. Mm. a samozřejmě třeba, jako je dost klíčový říct takový jednodušší věci, jo, že ten jejich trenér má vzít timeout, což tam normálně funguje, nechat je vydejchat, říct kuci, nic se nestalo a tak dále, že jo, ale prostě ty kuci jako, jo, je, je to v tomhle se tom suplenka. takže takovýhle triviální věci, a pak samozřejmě je to o tom, a to už souvisí s um, detailní strategií té hry, že prostě třeba ty hráči mají naučený, že je jakoby něco víc jako ne baví, ale jo, někde já nevím, v Counter Strike buď chodí plentovat na Ačko nebo na Bčko, omlouvám se pro ty, co nevědí, co to je, tak prostě jo, mají nějakou strategii a třeba prostě moc chodí na to Ačko, tak je dobrý jako je na to upozornit, že mají league, že, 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 že to mají oblíbený a, a najednou součitelný, jinak ta hra je taky guessing game, jo, je to podobný jako pokr v tom smyslu, že prostě je tam spousta neúplných informací, člověk vidí jenom ty, ty svoje kolegy a neví, kde se pohybují ty ostatní a tak dále, že jo. jo. Třeba ten Counter Strike si lidi myslí, že je to střílení panáčků, jako je to opravdu velmi jako dost pokročilá strategie Hra. Ten mechanický skill je tam potřeba taky, ale je úplně klíčový, jakoby chápat tu strategii a je to mnohem, jo, třeba z hlediska toho, kolik to je, tak ta performance v tom smyslu je mnohem větší, nebo, nebo vliv, vliv toho rozumětý strategii, tak na tu performance má, má jako o dost větší, jo? je to třeba, nevím, prostě 20 na 80, jo, takhle, takhle je to crazy. Takže k tomu slouží prostě ty data a jakoby ty chytristiky. U toho e-sportu, podle mě, já vidím ještě problém, že se nedostal úplně mezi tu širokou veřejnost. Dřív to bylo MMA, taky to byl okrajový sport, mm -hmm. pak tam přišlo pár lidí, který to změnilo. V celosvětovém měřítku to byl třeba Conor McGregor, u nás to byl Carlos Vémola. Okay. A to já jsem viděl ten problém, když jsem koukal třeba na vaše hráče, že já neumím posoudit, jak dobrý to jsou hráči okay. počítačových yeah. her. Ale trošku umím posoudit, když se podívám na jejich sociální sítě a celkově, jak se prezentují. Jak jak to vypadá, jak to jsou zajímavé osobnosti. A to mi tam třeba chybělo. Já jsem tam neviděl nikoho, kdo by byl tak zajímavý, jako bez urážky. Kdo by mě přitáhl k tomu a byl ta osobnost, která najednou může přijít k Šípovi, ke Krauzovi a teď tam bude vyprávět zajímavě a bude něčím jako odlišná. Nevidíš ten problém, že chybí tady ta osobnost obecně v e-sportu v České republice, která by přitáhla lidi k tomu, k tomu oboru? Takže zase no jako nemůžu nesouhlasit a řeknu k tomu několik pointu. Co udělal MMA, třeba i tady, to je jako neuvěřitelný, jako, jo prostě dva by se tam perou, jo, teď to teda zjednodušu, ale prostě to je neuvěřitelný, jako, jo, co Ondra tam zvádli udělat a prostě tu show, je to neuvěřitelný. Zase neříkám, jestli to je to dobře nebo špatně, jako to teď vůbec nehodnotím, ale hodnotím, jo, nejsem nějaký, podle mě, no, rozhodně bych neřekl, že jsem odborný na PR, ale řekněme, že rozumím spoustě věcem ve smyslu, že to je fakt jako velký úspěch, co dokázali udělat, je to neuvěřitelný z mýho pohledu, jako neuvěřitelný. Uh, pro nás je to třeba, jako teď budu mluvit jako za celý e-sport, to je určitě inspirace, pokud bychom chtěli toto, tak, tak takhle se to dělá, to je, to je úplně jasná věc. A co se týče tadyho toho, tak já řeknu, ano, ano, uh, já já můžu říct, že kdyby to, byl, kdyby to byl ten můj primary project, tak jako přesně vím, jak bych to dělal a souhlasím s tebou, našel bych přesně toho kluka, který ani musí úplně nejlepší, hmm. ale je to prostě nějak zajímavý. Jmenoval bych, my máme takovýho jednoho kluka, který je, se jmenuje Pepa Smutný a to je kluk, co hraje Hearthstone, to je nějaká kartičko a hmm. hra, která mimochodem třeba není ze světového renku, je to třeba, není, to, není to třeba top 3 hra, je to, to, to top 5 třeba, jo? a není to prostě ta úplně top hra, jako je Counter Strike, Dota nebo League Legends, jsou ty tři největší tituly na světě, jako z hlediska prostě diváckého zájmu a tak dále. ale, ten, ale Pepa se vyznačuje tím, že teda kromě toho, že hraje nějak ty kartičky, tak třeba pracuje v hematiku, což je jako taky velký úspěch životní a do toho studuje školu, do toho hrál profesionální tenis, trénuje malý kluky v tenise. A je to hmm. prostě taková košatá osobnost, jo, mimochodem mám můj obdiv za to, jak to zvládá a já teda jako a jsem poměrně náročný na lidi, takže jako se snažím, aby třeba jako fungoval. E, jako a nechci říct, že ho sdílám kůže, ale prostě samozřejmě chci, aby fungoval velmi dobře. Jo? je to opravdu jako nadsázka s tím. Myslím, že Pepa je dost spokojený s jakoukoliv naší spoluprací a tak dále. Ale je to, je to, o tom, že to je přesně ono, že to je kluk, který prostě není to, když to řeknu, jako pupkatej kluk, co žere pizzu u kompu, jo, ale je to úplný opak. Prostě je to, jo, kluk vypadá jako profesionální tenista, jo? a je to prostě dobrý. Takže určitě s tím souhlasím a jako my to děláme jako entropik. A řekněme... Jo je to o nějakých prioritách, je to i o tom prostě, jak rychle, jak hodně, jaký jsou ty cíle, takže to je o, o nějaký strategii. A jako jo, kdybych měl strategii prostě um, úplně rychle, co nejrychleji nabůstovat ten e-sport, tak najdu jiných pět pepů smutných a na nich to postavím. Takže naprosto souhlasím a řekl bych, že to tam um, s nějakou, já říkám, s nějakou derivací, jo, jako po, po, pomalej, středně rychle nebo hrozně rychle dojde a určitě to platí, že je to opravdu v plenkách i oproti tomu MMA. Ale musím říct, MMA je totální úspěch, co, jako, co tady dokáže. Udělat, protože jo, prostě hmm. že jo, lidi, já nevím, co mám říct i intelektuálové prostě vědí, že tady existuje nějaký pan vemo, a jo, to je prostě hmm. jako neuvěřitelný v nějakým smyslu. To mě právě zajímalo, co, co je pro vás ta priorita, jestli mít ty nejlepší hráče nebo ty nejznámější. Protože z toho, co jsem na to koukal, tak mi přišlo, že spíš se soustředíte na to vyhrávání těch turnajů a teďka mít ty nejlepší hráče a hmm. tohle je až vedlejší. Hmm. Podle toho, jak jsem koukal třeba na ty sociální sítě, zmiňovali jsme tady Ondru Novotného a Oktagon, tak ty to mají hodně postavení na těch příbězích, na sociálních sítích a tak. Určitě. Děláme obojí, respektive. Strategie je taková, že mě zajímá, jako, nebo prostě řekněme, jo. Řekněme, že jako akcionáři by si přáli, aby ta firma měla nějakou velkou hodnotu a zároveň u toho teda se, se vytvořilo opravdu. Jo, já vidím tu obrovskou příležitost, to je vlastně důvod, proč jsme to nějak, řekněme, opravdu jako do toho šli. A to je to, že ta příležitost je, že je to strašně neoraný pole a teď se bavím mezinárodní řídku. Jo, pardon, tady nějaký ten československý rybníček mě skoro nezajímá, jo, a není to nějak jako pohrdlivý, ale tady to je strašně malá věc. A, ale co já vidím, je, že když bych si chtěl udělat fotbalovou Barcelonu, tak já si docela věřím jako ve věce, a myslím si, že bych to spíš nedal. Jo? Nebo jako, že by to bylo dost těžké. jako takhle, jo? Kdyby, kdybyste mě jako a měl bych motivaci, tak třeba by se dá postavit, jo? protože přesně bych to vyhrál tou datovou analýzou. Třeba ta fotbal je totálně opomíjená. Jo? Třeba teďka už se to projevuje nějaký Lipsko a, a, Salzburg, týmy, hmm. který do toho, Red, Red Bull, jo? Který do toho strašně investují. A úplně je vidět, jak do toho stoupají. Prostě je po světě asi šest týmů, který, to, který to jako uchopili a už jako ty výsledky jsou jako vidět. Jo? Takže prostě hmm. to je jasný. Takže jako takhle. Ale bylo by to hrozně těžké a při, skromnosti, který jsem schopný, asi bych to jako nedal, jo. Ale udělat i e sportový tým na úrovni prostě té Barcelony, což jsou dneska organizace typu Cloud9, um, Team Liquid, Faceclan, to jsou největší jména, prostě, který mají dneska valuace v řádu stovek milionů dolarů, jo. Jsou vylistovaný na burze třeba Stravis a takovýhle, jo. Jsou to prostě takovýhle valuace hodnotní firmy. Tak vlastně dostat se Emang tyhle leaders, já tvrdím, že nechci říct lehký, to by znělo už úplně jako, že jsem se zbáznil a samozřejmě já se musím krotit v tom rozhodu, takže musím mluvit pomalu a nesmím působit jako úplný blázen, jsem si říkal, jo, ale samozřejmě to nepůjde úplně. Jo, a je to prostě tak, že já, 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 věřím tomu, že se nám to podaří jo, v nějakém horizontu, který může být prostě jako jo, něco kolem třeba tří let, bychom se mohli prostě dostat do toho, že budeme v tom, v tom elitním ranku opravdu. A myslím si, že tam je vede straightforward cesta, protože ta konkurence je hrozně nízká. Já než jsem to udělal, tak jsem obvolal po světě přes různé svoje kontakty, biznisový, pokroví a tak dále, tak jsem obvolal ty kluky, co vlastně, nebo pány, podnikatele, biznismeny, co vlastně tyhle ty e sportové organizace, tyhle ty top, jo, nebo třeba CEO z těch firm a tak dále. No a jako to není vůbec to, ale to jsou kluci, co jsou gameři. Jo, ty to dělají srdíčkem, bavilo je, to jsou to bývalí třeba hráči, to je vždycky, v to, to, to si myslím, že je velmi, velice špatně, když to dělá, dělá, ten hráč, prostě, protože jako, jako CEO společnosti prostě jako má být klidně člověk, co tý deméně tolik nerozumí, samozřejmě se jí postupem naučí, musí být inteligentní, musí umět manažovat lidi, ale to je to klíčové. To, že když si hrával dobře do tu a byl, je to mistr světa v dotě, není dobrá kvalifikace na CEO i sportovní <sík> organizace, není. Jako, jo. A po světě to tak většinou funguje. Takže já v této pohodu vlastně vidím, že to ekvilibrium takový, že je docela easy reachable, jako že se tam prostě můžeme, můžeme dostat emang the leaders. Jo? Ale abych teda odpověděl ještě na tu otázku, jak, jak, jak na to jdeme, určitě nás zajímá to sportovní hledisko, myslím si, že to je klíčový, jo, ve chvíli, kdy prostě tady budeme ta Barcelona v tom e sportu jako tak samozřejmě najednou ta fan, fanbase přijde, ale samozřejmě to nejde úplně zaručit, jo, já, jako, že jo, já to prostě vidím bohužel v tom svém pravděpodobnostním měřítku, že jo, to je strašně jednoduché, jako i když já maximum, tak prostě se to nějak zrealizuje, že jo? i když budu mít jako, každý ten zápas prostě, jo, lidi si myslí, že když prostě hraje Slávě s někým a měla by porazit, no tak prostě, že jo, tak ona vyhraje jenom, i když je třeba favorit, tak je v 80%, že jo, a teď se zrovna zrealizovalo to, že prostě ta mince padla jako na těch 20% a všichni říkají, co udělal trenér blbě, jo, lidi vůbec nechápou, kolik je náhody, kolik je stochastiky prostě v jakýchkoliv procesech, včetně sportu. Jo. jo ve fotbale je tolik prostě e, jako random faktoru, že to je šílený. Jo. Trošku teďka kazím jako zážitek z toho sledování a je to jako proti tomu fanouškosti, ale prostě je to pravda. Jo. To, je, to, je, jako jednoduše dokazatelný fakt. A to je úplně stejný v tom sportu. sportu je to dokonce o něco víc, záleží na typu hry. Takže vlastně ty výsledky nejdou zaručit, takže my se určitě snažíme, aby ty naši kluci vyhrávali ty, ty velké, velký, turnaje a ligy. E, myslím si, že na to, jak jsme mladí, tak se nám to docela daří a plánujeme velký jako, v tomhle tom jako investice, akvizice a zlepšení, to je prostě jasný. Ale určitě se snažíme opravdu hodně, třeba i po vzoru, ještě jim uděláme tu reklamu, po vzoru toho MMA, jako opravdu do toho šlapat tím stylem. Řekl bych, že teda Skromně bych řekl, že to tady široko daleko děláme nejlíp, řekněme, že to děláme na úrovni těch nejlepších na světě a v něčem dokonce lépe bych řekl a jako dokonce platí, že i tady lokální konkurence by se mnou souhlasila. Jako, jo? Protože to, jo, já třeba, my třeba jako Entropic investuje mnohem víc, jako, jo, máme nějaký kosty, že jo? a mnohem víc těch nákladů nejde, jo, teď ty hráči to neradí uslyšejí, ale jde do toho, aby jsme dělali ten content, aby jsme dělali ten lifestyle brand, aby jsme budovali prostě uh, jakoby i story těch hráčů, aby jsme dělali hezký videa, aby jsme dělali prostě pro ty fanoušky, aby to bylo prostě love brand. A jako o něco méně investujeme do těch hráčů. Jako, je to prostě pravda. Normálně to řeknu, řeknu takhle. Jo, to neznamená, že prostě ty kuci jako to mají dělat zadarmo, nebo prostě, že, že, že takhle, ale oni, oni to vlastně už chápou. Mimochodem, jo, to je přesně o tom a hra, krásně se nám to propuje. Oni jsou ty hráči postupně uvědomí, jo, ty hráči tady se bavíme opravdu o nechce se mě říct dětech, ale prostě o malých lidech od 18 do 22 let je takový, jako, takový typický náš hráč, takže ty lidi samozřejmě ve vší úctě k ním většinou nemají moc životní zkušenosti, ještě úplně jako nevědí, prostě, o čem věci jsou. Samozřejmě jsou velice jako fokusovaný na to, být dobrý v té hře. Jo? já to zase znám z toho pokru, prostě když člověk chce být něčem nejlepší, tak prostě ti musí žít, nemá jinak vůbec mm. šanci se dostat na ten top. Jo? A nás teda zajímají ty lidi, co mají to, tu winning mentalitu a chtějí se dostat na ten top. Jo? To je úplně neodiskutovatelný fakt, že toho je to, co řekněme, to jsou ty hodnoty, které do toho dáváme. Jo, takže tyhle ty věci jsou úplně jasné a uh, opravdu platí, že dneska investujeme víc do toho, aby, aby jsme z toho udělali to druhý MMA z e sportu. Mhm v jednom předchozím rozhovoru říkal, že právě vybíráš ty členy, aby to bylo všechno tak hezky uspořádané, aby to byli lidi právě zodpovědní, aby pořádně makali, a aby třeba nevím, netíhli k alkoholu, aby prostě spíš sportovali, proto tam jsou i další lidi, kteří Všechno to vlastně na mě působí tak, že to musí jako lícovat, aby to pěkně uspořádaný. Ale ten název vlastně se s tím trochu jako odporuje, protože <laughs> entropie je veličina, která se často definuje jako míra, míra neuspořádanosti, pokud to říkám správně. Uhum, uhum, tak proč takový název a jak to s tím souvisí? Tak, tak teď bych měl říct nějaký cool story, že jo, ale, ale já se teda vyznačuju tím, že dost mluvím pravdu, takže řeknu teda pravdu, že jo, tak prostě, že jo, tak to byl nějaký teda nápad, že jsme to začali budovat a pak teda jsme se dostali do toho, že teda bychom to měli nějak pojmenovat, že jo, no a mimochodem jsem s tím velice spokojený a vzniklo to ta, <laughs> jo, takhle s odstupem, mimochodem tenkrát se, když jsme to vymysleli, já jsem byl přehlasovaný, jo, to je to, že já věřím jako, já nevěřím jako v to, že by, že jo, v takovou, No prostě věřím něco jako meritokracii, prostě mají rozhodovat lidi, kteří tomu nejvíc rozumějí. Hlasování jako o některých věcech může dávat smysl, o některých úplně ne, ale já třeba jsem rovnou říkal, můj názor nemá být ten nejsilnější, to jako není důležitý, jak, se, jak, to. Takže jsem si to nechal nějak jako to poradit a tak dále. A v zásadě, um, myslím, že to vyjadřuje nějaký jako. Um, No, já jsem měl jinýho favorita, který mě přišel, že je lepší, nebudu ho prozrazovat, ale je to. Je... ještě v zásobě někde na příště. Jo. Přes, přesně, jo? já to ještě jako použiju, to slovo někdy určitě. Jo, teďka vlastně nějaký ty aktivity, co dělám, tak teda, že jo, taková jako ta zkratka, takový ten hashtag do těch her je EIQ, což jsem si teda oblíbil tu zkratku, takže to teďka je ono, že jo, ematik je EMQ, že jo, a tak dále, takže se mě to líbí. Ale řekněme, že není zatím úplně kůl. Cool. myslím si, že to dobře zní, je tam nějak vyjadřuje to, že to opravdu chceme dělat smart, to je někde ten cool konec. S, souhlasím s tím, že, že řekněme to slovo entropie nebo ta entropie, že to úplně jako je s tím a tím, ale zase uh to, v čem máme určitě jako výhodu, je, že my jsme schopni dělat věci opravdu rychle, efektivně a třeba i opravdu na začátku to byla opravdu jízda. Jo? Já jsem se tomu na začátku věnoval, teďka už jsem z toho trochu vykonvergoval, protože když to řeknu, mám, mm, mám, důležitější nebo zajímavější věci na práci, řeknu to zcela jednoduše, a čímž ten projekt vůbec nedegraduju, ale prostě mám tam velmi, uh, velmi schopný jako top management, který, důvěřuju a to je prostě jako taky jako řekněme skvělý skill, umět prostě delegovat, že jo, jenom, jenom lidi, který, uh, no prostě není dobrý si myslet, že to, co člověk neudělá sám, hmm. tak to není, a, a bohužel samozřejmě to tak bývá, že jo, teda, to je, ale to, to je jiná <laughs> Ale věc. není dobrý si to myslet. Ne, není dobrý, není dobrý s tím žít, protože potom člověk zjistí, že má jenom 24 hodin, že jo? to je prostě jasný. Ale vrátím se k tomu. Takže žádná speciální věc tam není, byly prostě nějaký, nějaký favoriti a nějak se tak polo odhlasovalo a já jsem, já jsem tam měl jiný názor, ale je to takhle. A už jsem si na to krásně zvyk. Líbí se mě, myslím si, že je to pěkný zvuční, že to bude fungovat pěkně, až bude hrát Tropics Astralis, že jo, na toto finále, grand finále někdy za dva roky na Major, to bude dobrý. Čím si myslíš, že Daný, to, že ty jsi říkal během té si nějaký své kamarády hráče a známí, takže spousta pokrových hráčů vlastní e-sportový týmy. Hmm. Viděj v tom to, co v tom vidíš ty, nebo ty v tom vidíš trošku něco víc třeba z té rámci aplikované matematiky? Pokud se moc nezakecávám, tak řeknu ještě k tomu hezkou paralelu a klidně mě pak řekněte, že moc mluvím, ale je to strašně důležité. Když třeba se. Pardon? Že než odpojíme. Tak odpojíme mikrofon. Uh, díky. Uh, když třeba se rozjela taková ta bitcoinová vlna, že jo, já nevím, od, od kterého roku víte, že existuje bitcoin, jen taková otázka. No, jako, že existuje to už že asi existuje div, ale že jsme div. do toho něco dali, to je to je, až když to bylo na vrcholu. No. A existuje teda jenom? jako který rok jste jako zaznamenali poprvé slovo Bitcoin? 2013, 14, 15? No, vůbec nevím, jako podle, podle mě, mě už 14, možná 14, i... Na, no, já nevím. Ty jako no, fakt já jsem jako studoval no. právě počítačovou okay. školu, takže asi se to okay. okolo mě jako, no, tak jako tak tak jo, mělo. Tak já jenom řeknu třeba tu věc, že já teda hnedka někdy po tom já nevím, 2011, prostě už jsem to nějak studoval a tak dále. Možná jsem, že v tom budu dělat nějaký biznis Krátce jsem potom něco s tím dělal, ale to teď není úplně důležité. Ale chci říct, ta pokrová komunita třeba, tak ta jako Bitcoin, obecně krypto, vstřebala dřív než zbytek světa. Jo, mm. než, to, než to, jako, jo, a to se vyznačuje. A proč? Protože teď se bavím o, jo, pardon, teď se bavím o, tady je ta pyramida, bavím se o tom špičku té komunity, o té špičce, jo. Nebavím se o hráči, kteří to hrajou pro zábavu, ta hra je samozřejmě zábavná, nějaký lidi tam třeba prohrávají peníze, to je ta pyramida té hry. Ale ty lidi, co jsou winning hráči, třeba na tom vydělali nějaký peníze, nebo prostě jsou to profitabilní hráči, jsou to, jsou to velmi chytrý lidi většinou s velmi silným matematickým backgroundem a tak dále, tak tyhle ty lidi třeba uh, to absorbovali dřív. No a teď já vůbec nechci mluvit o bitcoinu nebo, nebo něco takového, ale chtěl jsem na tom říct, že to je úplně přirozená věc, že ta pokrová komunita uh, rychleji absorbuje ty nové trendy, kde je ta příležitost. A e-sport je úplně stejná věc. E-sport je věc, která z biznisového hlediska je no brainer. Jo? Jako, řekl bych, že když člověk e, teď dá stranou to, jestli se mu to líbí nebo ne, ale chtěl by třeba na něčem dělat peníze do něčeho investovat, tak stejně jako prostě Bitcoin byla někdy příležitost, protože um, jo, pokud že jo, taková ta pravděpodobnost, že se to úplně zhroutí a prostě člověk něco prodělá, ale ten upside byl nějaký jako dobrý, že jo, kdysi dávno jsme kupovali, co já nevím, že za, za, za 15 dolarů jsme kupovali hodně Bitcoinu, pak se mi schutí prodával za 80 a takovýhle věci, že a to jsou ty úplně ancient doby, že a taky mám kamarády, co kupovali za 0,01, že jo, prostě jako bitcoiny a, a pak jsem třeba ztratili, že jo, takovýhle hmm. historky, no, že jo? Ale to je zajímavý, tak jestli už není pozdě, protože stejně jako pokroví hráči, hmm. tak fotbaloví hráči hodně mají e sportový týmy, hmm. třeba Gerrit Bale, hmm. tak jestli tam u nich je taky nějaká zvláštnost, jak ty říkáš, že pokroví hráči většinou takhle jsou Určitě. jako dřív, tak co ty fotbaloví? Určitě, já, já zkusím říct přesně, t, přesně tu, tu time osu ne, nebo tu timeline, ta je strašně jednoduchá, no. Um, teďka to začíná být, bavím se jenom o světě, vůbec se nebavím to ve světě, tak už to je opravdu takový, že ano, už teďka investoři, i třeba prostě takový ty fondy, co různě investují peníze a tak dále, tak začínají dávat velmi netriviální peníze do e-sportu. Proč? Protože Protože už je to dost mainstreamový, bavím se o, to, o, tom, o, tom, světě, samozřejmě ještě ten růst bude, bude veliký a přesně na tohle to sázej, ale je to tak, že tyhle ty lidi, co třeba to vlastně, a tady ty organizace, co jsem jmenoval, co jsou dneska na to, tak ty s tím začaly 10 let, 20 let zpátky. Jo, to, je, to, je, to je přesně ono. To znamená přesně, ty chytili ten bitcoin za ten, za, te, za ten dolar a, a tyhle ty to teda chytají ne za 10 tisíc, ale za tisícovku. Takže to je prostě normální prostě jakoby vývoj úplně v pohodě. Jo, já musím říct, že jsem relativně spokojený, že jo, jsem spokojený, že, jsem vlastně, že jsme to tenkrát do toho šli. Jo, jo, samozřejmě třeba jo, pro mě třeba lokálně, že jsem se tomu věnoval, byla jako ztrátová věc. Když bych to připušel na peníze, tak to pro mě jakoby lokálně byla určitě ztrátová věc. Kdybych se věnoval ematiku, tak vydělám určitě víc peněz. Jo, nebo prostě, jo, je, je, to jasný. Ale z dlouhodobí hodiska to může být jako super dobrý a bude to dobrý, takže to je vlastně ta sázka a vlastně long term to bylo dobrý a myslím si, že to bylo racionálně rozhodnutí ode mě tomu věnovat nějakých pár měsíců. A Myslím, pár měsíců opravdu hardworku a teď se tomu věnuju méně, ale je, to takhle. A co se týče tady toho, tak ano, tak prostě to je jasný. Jo, nejenom Gret Bale, ale prostě Griezmann, Beckham teďka dal nějaký velký peníze. Jo, různý, nevím, tým, um, Charlotte Hornets, basketbalový tým mají prostě svoji sportovní Tak jo, teď to bude jedno za druhým. Teďka český a fotbalový tým. A je v části, části jaký vidět, protože Vladimír Šmicer je teďka jeden z investorů hmm. je na ano, tropiku. Ano. Takže tady se to už začíná taky. se do toho zapovali. Takže jo, tak to může poděkovat mě, že jsme ho oslovili, ale jinak hmm je já jsem rád, jo, mimochodem špičkový, jo, jako, že jo, co já bych si měl co říct s fotbalistou, že jo, já, já s fotbalistou nebudu mít žádný společný témata, Vádě je fakt sympatiák, takže, takže to je, to, je, opravdu dobrý, takže jsem rád, že ho máme na palubě a jasně, je to určitě, je to určitě tak, že prostě je to opravdu to dobíhání a takhle, masivní investice budou za dva, tři roky, jo, masivní, že budou opravdu velký trade a třeba se ta organizace, já nevím, typu Liquid nebo Faceclan, co, jak říkám, už dneska nějaký ty valuace jsou třeba prostě půl miliardy dolarů, tak se budou obchodovat ještě v násobku jakoby, v této fázi. A nebo doufejme, že už to bude entropik, že, bude ta nejvíce jako ceněná. Ale to, to prostě, takže přirozený vývoj. Jo? Jinak jako určitě, určitě, se ty věci prostě posouvají nějakým tempem, jak ten, svět, jak, jak, ten svět je. Samozřejmě ještě řeknu jako jednoduchou věc, která zase nehodnotím teď, jako jak to je, ale mám teda i na to nějaký názor, že covid tomu strašně pomohl. Jo? Prostě covid je prostě požehnání pro e-sport. Jako, jo? To prostě, jest, jako, hmm. jo, jak, jak nechci z toho dělat to, ale když odhlídnu, jestli teda... No, když odhlídnu nějaký, nějaký aspekty, tak prostě to je samozřejmě jasné, protože e-sporty e samozřejmě se dají hrát velmi dobře jako z, z domů, když bude kompletní lockdown světa, tak se bude hrát jenom e-sport. V takovém tom jarním lockdownu, jak ten svět nevěděl, jak je to nebezpečné a tak dále, tak existovaly čtyři sporty na světě, kterých jsme teda nějak aktivně se jima zabývali v tu době a to bylo Dota, Counter-Strike, League of Legends, tři e-sporty a darts šipky. Jo, šipky chytili svoji šanci za si pak ještě stolní tenis, a ten se to trochu uvědomil pozdě, ten se taky dal jako nějak, že jo? tam jsou jenom dva, tak si někde stoupli. Jo, a, a šipky se hrály normálně z domova, že každý házal na svůj terč, to je jako fakt vtipný. A normálně, jo? ale velký turnaj se v tom pořádají ta špička. Já ale ta sledovanost to je obrovský. Jo, mimochodem, a oni, když to skončilo, tak tak oni to přestali dělat. Já si myslím, že by to měli dělat dál, jako jo, prostě šipky úplně skvělá věc. Jo? ty organizátoři, jako Udělali to skvěle, chytili tu šanci. Obchodem fakt na to, totální dostali novou audience prostě. Jo, a nevím, proč to neudrželi, prostě se bojí teďka konkurovat jako těm fotbalům. Já bych to dělal dál, jo. jo turna je z domů, prostě, jo, každý se hází na svůj terč, jo, Co tam dají prostě kamery, aby nemohli ty lidi podvádět a tak. A prostě, jo, to je, to, jak to, ta integrita je nějak zaručená docela dobře. Mhm. A prostě to byl ten sport, který se je kromě. sportu. Ale to je vidět, že takhle ty menší nebo novější sporty, znova se vracíme MMA, to taky skvěle udělal. Ať už UFC, který měl vlastní ostrov, no, v úvozovkách ostrov, nebo, nebo tady Octagon, Octagon Underground. Že ty sporty mi přijde, tím jak jsou možná menší, tak daleko víc chtějí a není tam taková byrokracie prostě třeba Určitě. jako ve fotbale. Určitě. Takže to je Určitě. asi výhoda. Fotbal už jen plný peněz prostě, je to teda taky i složitější trošku, jako sport, to hřiště je trošku větší, takže je to složitý to uspořádat, když prostě bude zakázat vycházet ven. Jo, v tom smyslu i e sporty prostě jako totálně to můžou rozdrtit Protože teďka se vlastně všechny ty stává ještě platí, že ty největší světový turnaje s jedinou výjimkou, což je teďka Worlds, to je, co je to šampionát League of Legends, který se hraje někde v Ázii a dali ho teda offline, jak s omezením a ty hráči jako a ostatní tam mají roušky a je to bez diváku samozřejmě, ale jinak se hraje vlastně všechny vrcholní akce se hrajou online a v zásadě ta sledovanost je obrovská, jo, prostě totálně to prospělo, protože lidi nemají co dělat, že jo, je to prostě druh zábavy a samozřejmě jako e-sport je dneska no chodem, jako mnohem víc rostoucí než je třeba movies nebo, nebo takovýhle tyhle ty alternativní, nebo, nejo, prostě je to nejvíc rostoucí věc z jako mainstreamové zábavy. Jo? Hmm. Třeba mnohem víc než filmy, seriály a tak dále. Prostě se lidi koukají na počítačové hry. Takže když bys poradil někomu, nebo když by se někdo zeptal, do čeho investovat, tak mu řekneš na 100% e-sport? Uh, já tuhle otázku dostávám tak 20krát do týdne a protože se obrňuju, tak tak jsem to snížil tu na 10krát do týdne hmm. a já na ní jako nerad odpovídám. Hmm. Jo, dělám to, že, protože. Že, ta moje konzultace má obrovskou hodnotu, že já ještě k tomu jako, jako, jo, ale kdybyste mě byli sympatický, tak vám jako, k, kdyby jsme se skamarádili, tak vám pak poradím. A odpověď je taková, že to je zase strašně složitý téma, že jo, co se týče investic, informační asymetrie na světě je tak obrovská, že to není možný, že jo, mm. lidi prostě, um, nevím, jak to mám říct, i, i běž, jako běžní, i chytrý lidi vlastně vůbec nevědí, jako do čeho se dá investovat, jo, prostě to je jako, to je, to je, úplně na jiný rozhovor nebo na, na hmm. dlouhý téma. A, ale jako, když to řeknu krátce, určitě platí, že jako, pokud třeba, řekněme, teď se nebavím, že mám na investice 100 000 korun nebo milion korun, ale prostě chci v rámci diversifikace nějakého portfolia pro nějakého wealth investora nebo pro nějaký fond, tak totálně hmm. jasná, jasná věc. A takhle všichni to vědí, jo. Je, to není teďka, že Kabrhel něco řekl hmm. a jako tak to je. To, to, o tom, mimochodem, na nějakých sůzkách, třeba když za Entropik máme nějaký sůzky s partnerem partnery, máme takový třeba nějaký ty zajímavý partnery, třeba i velké firmy jako jsou prostě eh, McDonald's nebo, nebo podobně, tak prostě my vůbec dneska už eh, nemusíme dělat to, že bychom přesvědčili, že e-sport je velká věc. Jo, to je jako zábavný na tom, jo, že, že prostě umím si představit, že ještě před dvěma rokama v téhle zemi jako nikdo moc nevěděl, jestli mě, jo, bylo to hrozi, teďka to udělalo opravdu i díky tomu covidu takovouhle derivaci, že vlastně teďka jako ťuká e, na dveře někdo nám, než že by my jsme se museli valmovat a říkat e-sports. A že to, jo, protože, a proč to je? Na těch marketingových budžetech nebo ve vedení těch firm jsou lidi, kteří mají děti. A ty děti prostě hrajou doma hry, jo, takže vlastně je to úplně normální všechno, no. Jo, prostě před deseti lety to, bylo, to byla španělská vesnice, jo. Já to, e, jo, Jo, a má to takovou základnu. Třeba zase můžu říct z toho pokru. pokr před prostě, já nevím, 2010, když jsem nějak jako hrával, nebo tam jsem hrával nějak víc, nebo jsem začínal hrát, Já jsem teda začal hrát a rovnou jsem pak to nějak jako píkoval, že jsem s tomu věnoval hodně, třeba jako rok profesionálně. Tak vlastně jo, opravdu tenkrát to bylo takový, že, se, že jako to je nějaký hazard a gamble a, hmm. a to je hrozný a co to a, a, jak to je. A říkám, ty rozhovory byly úplně směšný, jako, že jo. A dneska je, jo, to udělalo tu tranzici, že je to prostě normální jako nějaká zábava, jako dá se říct až intelektuální zábava prostě pro někoho, samozřejmě pro nějaký lidi to je, že si jdou prostě zatočit o peníze, ale jako e, třeba jako míra třeba já nevím, závislých lidí na pokru je prostě úplně jako nicotná ve smyslu tom, že lidi tam jdou stejně jako když jdu do kina a koupím popcorn hoce, tak utratím prostě tisovku, tak si jdou zahrát za tisovku turnaj a prostě berou to, že ta výhra je jenom něco navíc, jo, takže prostě to je, to je, úplně ono. Ale totálně se to posunulo a na rozdíl od pokru, ta audience pro ten e-sport je prostě, jo, pokru, pokru má zajímavou audience, jo, na to kouká spoustu lidí a tak dále, ale je to pořád relativně jako složitá věc, je tam i ten věc, věkový problém, že to není 18 a, je to 18 over, nebo dokonce ve Spojených státech nebo v jiných jurisdikcích 21 over. A tady je to prostě něco, co každý má doma počítač, takže si stáhne počítačovou hru a, a je to prostě mnohem. Ta základna po světě je obrovská. Jo? Já si myslím, že něco jako miliarda bude třeba lidí na světě, co může být audience e-sportu, prostě takovýhle číslo. Takže když se to hodně zjednoduší, tak se dá trošku e-sport teďka připodobnit k Bitcoinu. Je tam pořád nějaký riziko, ale ten potenciál nějaký no, nějakého zhodnocení tam. Určitě není tam takový to skokový riziko, který u Bitcoinu určitě existovalo. Já než bych byl Bitcoinový nebo kryptoskeptik, ale já říkám i dnes Existuje, že se to může, já, já tomu se říká pro matematiky, polasonovský proces každý den, je malinká pravděpodobnost, že to prostě skončí. To ještě furt krypto obsahuje, to mm -hmm. určitě jako prostě je ono, než to e-sport prostě neskončí ze dne může. na den, ale může třeba jako začít, stagnovat, že může objevit něco jiného, ale o to je to lepší, že to riziko je tam menší. Jo? Třeba krypto je prostě v tom smyslu mnohem víc jakoby riziková investice. A je třeba virtuální realita riziko pro e-sport, nebo je to spíš další část, jak se tu bude vyvíjet? Je to evolving, hmm. je to, pardon, je to vývoj prostě ty, ty věci. Nejsem žádný, nechci říct, že všemu rozumím, nejsem žádný odborník, ale zcela jistě, jo, dokonce už ty tituly se nějak prosazovaly, as far as I know, je to tak, že zatím to prostě nedává dobrý smysl, ta audience není taková, jo, je tam ty, Takové ty hry, který opravdu vydrží, a je to strašně, jo, mochodem na hrách je, je vidět to, že lidi mají strašně milou inovace. Teď se bavím o té široké populaci, co to hraje a sleduje, jo, hmm. tak ty prostě milujou, když vyjde nový titul, ale krásně je vidět, jak se pozná kvalitní e-sportový titul, který může být dlouhodobě, že vydrží prostě dekádu nebo dvě. A to, hmm. to je přesně příklad těch counter a, a DOT. Prostě, jo, ta hra už jako třeba counter už jako na pohled oproti moderním hrám už není ani tak hezkej. Hmm. Ale ta hra je fakt jako dobře vyladěná, je dobrá a tak dál. takže já si myslím, že třeba neskončí a že. Jí čeká dalších deset let, jestli mě mm -hmm. rozumíte, jo, a to je ono, jo, takže prostě jasně, no. Je, mm -hmm. Co třeba e-sport a olimpiáda? Ty asi vidíš, že v budoucnu bude na olympiádě, a vidíš to, že bude na tý klasický nebo vznikne nějaká speciální pro e-sport? No, je, to, je to opravdu, že to jsou takový, jo, já se vždycky tady těm otázkám jako bys už když nějaký, jako, novináři, který, že jo, já si o novináři většinou nemyslím nic do, dobrýho, vás teda nepočítám úplně za novináře a zatím ty otázky mají uh, dost dobrou hlavu a patu, takže to je dobrý. Uh, jo, je, to, je to tak, že ta otázka jako samozřejmě nedává úplně dobrý smysl, protože hmm, jako určitě se něco takového stane, že to bude mít svoje mistrovství ta olympiádu nebo ta a já si umím představit, že opravdu to e-sport se v tomto éčko pomalu bude škrtát a že olympiáda bude chtít, aby tam měla takový, takovou věc, jako jsou e-sporty. Z toho z, biznisového z, hlediska. Z, z biznisového hlediska. Jo, není něco, že bych si to přál nebo tak, ale ekilibrum je takový, že pokud jako, nevím, nebudu říkat, nevím, bafuňář, nebo prostě ty, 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 lidi, co jsou zatím mezinárodním olympijským výboru, pokud jako to nejsou s odpuštěním a nemyslím to útok na věk, ale 70 pánové, který teda jako nesledují, co jejich noci dělají, co dny, tak prostě je to jako jasný. Jo? Ale já tvrdím, že on už ten biznis je fakt tak daleko, že za ty dva, tři roky do toho budou další velký peníze, budou do toho prostě lidi investovat po světě a tím se to stane totální mainstream. Jako, jo? Jak říkám, v Ázii prostě už to je, jo? ale prostě Evropa, Amerika teď jako opravdu obrovské investice přesně, jo? Beckhamové, Grismanové do toho dávají prachy a prostě to, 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 prostě každý den to boostuje a jsou to fakt jako věci. Jo? Říkám, i na ty lokální věci, i teďka se tady zpomatovaly nějaký fotbalový kluby a taky, jako už říká, aspoň tu by bychom mohli udělat. Že jo. Je to prostě jako, je to takový, jako, ne, nebudu ani říkat legrační, ale je to prostě normální přirozený vývoj a někdo je, hod, někdo je hod, rychlejší a někdo je pomalejší. To je normální věc v jakýmkoliv biznisu, v jakýmkoliv prostě snažení. Je to prostě nějaká, nějaká evoluce. No. Takže určitě. Já si právě říkám, jak dlouho tohle to bude trvat, protože třeba jako teď nedávno, že poslední rok se vlastně řešilo, že bude na olympiádě skateboarding, ten tam tady teď oficiálně má být, pokud nějaká olympiáda bude. Jasně, jasně. Tak, že, a jako, je starý skateboarding, že? A jak dlouho to trvalo, než vůbec jako dostal na olympiádu? Hmm. No, to je, to, jo. Kdyby se vlastně zeptal na tu otázku, jestli tam bude i sport, jako v nějakém smyslu na olympiádě, anebo skateboarding, tak na skateboarding bych řekl, to nevím, a, proto, a nevím to, protože nevím tu základnu. Hmm. A myslím, že skateboarding není ani jako už dneska je úplně, nevím, kolik bude ten zlomek, ale bude to zlomek popularity hmm. toho, co mají sporty Úplně zlomeček. Hmm. A e-sporty jsou totálně rostoucí, jo, attention prostě fotbalu, americký fotbalu, basketbalu stagnuje nebo jde dolů a tak dále, takže prostě to je ta odpověď. Takže to to, to není překvapivý vůbec. Hmm. No, to, to není vůbec překvapivý. A jak bys si srovnal váš tým třeba s českou konkurencí? Je to je e suba my jsme tady měli jako hosta Jakuba Jankta, který mm -hmm. má Sampy. Mm -hmm. A pak jsou zahraniční, protože já si nemůžu představit, co vy vlastně můžete nabídnout navíc oproti třeba Gerrit Bale, za má to jméno, mm -hmm. finance, mm -hmm. a tu datovou analýzu de facto si u vás může koupit, že? Takže vy to i poskytujete mm -hmm. jiným mm -hmm. subjektům. No, um, odpovím zase ze za široka malinko, ale je to jako u jakýkoliv jiný činnosti, na světě spousta chytrých, třeba i geniálních lidí který mají skvělé ideje, dneska v tomhle světě je úplně triviální problém pro takovýhle lidi sehnat nebo triviální, pro některý triviální, pro některý snadný sehnat prachy a čím se liší projekty, který bude úspěšný nebo ne, kdo jako vyhraje v té competition, ať, ať, to je cokoliv, ať to je budování sportovní týmu, nebo je to investice do školy, to je realizace. To je to, prostě, to je alfa omega a bohužel teda ta, je, že je to o lidech. Jo, to znamená, hmm. jo, já jako při svoji zase řeknu skromnosti, já si myslím, že jsem poměrně schopný, ale už dlouho, už je to spoustu let, co jsem přišel na to, že nemám šanci v životě jako, jo, já nevím, třeba můj život mohl vypadat tak, že hraju profesionálně pokr, což je taková věc, kterou člověk dělá jako single, to je nějak v klidu, jo, když bych prostě, řekněme, že by nebyl covid, takže bych mohl hrát i live a prostě to, a, a, tvrdě bych dřel, tak bych vydělal uh, 2 miliony euro ročně nebo něco takového, jo, to je dobrý život, že jo, to, to asi jde a a takhle, totálně nezábavný život, totální jako jo, to slovo, co já vlastně hledám, je z je z větší. A prostě jako takhle, jo, a třeba, anebo bych dělal méně peněz a dřel bych méně a nějak bych si užil života, já bohužel nemám tak tady ty hodnoty, že ne, já nevím, co to je. Jo, já si užívám života, že dělám ty projekty, které dělám, takže to je vlastně, to je užitkový funkce každý, ať si dělá každý, co chce, ale je to takhle. A vlastně tů, přišel jsem na to, že teda je to o té realizaci a je to o těch lidech. To znamená, den má jenom 24 hodin, bez toho, aby se člověk obkopil šikovnejma, chytrejma, schopnejma lidma, který chtějí dělat, nemá vůbec šanci udělat jakýkoliv projekt. Takže to je, odpovím takhle jednoduše, to platí pro ten sport. Já věřím tomu, že veškeré věci, co, na kterých pracuju, tak ta přidaná hodnota je to, že jsem, myslím, opravdu jako schopnej, já dneska jako kus svého času, obrovský kus svého času. Já vlastně mám HR, to je úplně crazy. Jako jo. Jo, to je, to, je, to, je, normálně crazy, ale to je vlastně jako dneska hodně velká část mého času. Ani nebudu pošakovat, to je procent, protože je to hrozný, ale je to nejlepší investice, co dělám. Jo, to je hmm. prostě úplně nejlepší, protože člověk, který je schopný fungovat, pochopit vizi, samostatně pracovat, třeba i nějak pak být schopný manažovat další lidi a tak dále, má tak neuvěřitelnou cenu prostě v tom světě, jo, že ho chce samozřejmě každý, to je prostě úplně jako zřejmá věc. A těch lidí je samozřejmě jako málo, jo, i ve světovém měřítku prostě není, není v to. Takže já říkám, že to, že proč by měl entropik uspět, je to, že teda jak jsem už to říkal, investují hodně moc do toho, nikoli do toho, že teďka jako pikneme ty hráče a budeme doufat, že budou vyhrávat. To je, to je prostě, to je, to, to, to no chodem, takhle to dělají ty organizace po světě. A třeba, že ho ty nejlepší a prostě vyhrávají a nějak to může fungovat. Ale má to jenom nějaký pravděpodobnost, že to jako bude fungovat. A je to takový jako křehký, že jo, protože pak se přestane dařit, no a ty fanoušci řeknou, jo, je to prostě blbý, že ho, lidi rádi fandějí těm vítězům, nikoli těm, co prohrávají, že jo, to je jako, jako a ta lidská mentalita, že jsou rezultorienty ty to lidi, no, že jo, já prostě to beru, vyhrajem, prohrajem, to je prostě jako život. A, takže takže to, je, to by mělo být to, bychom to měli přeprát, že, že, tomu opravdu dáme tu profesionalitu a budeme ty věci dělat dobře. Jako má to, jo, my opravdu jako tvrdě pracujeme na tom, že je jasně daná nějaká vize a opravdu, jako, když to řeknu, jako den co den a na nějakých týdenních poradách prostě se posouvají ty věci a tak dále. Prostě je to nějaký planning, který se prostě dělá. Je to prostě standardní, pro mě je to standardní fungování každého úspěšného projektu nebo firmy, že prostě je tam opravdu jako striktní jako plánování ve smyslu, že jako vím, co dělám a, a klíčová věc je samozřejmě racionální decision making. Jo? To je to, v čem si dovolím tvrdit, že jsem dost dobrý a to je vlastně ono. No. Já jsem právě říkal, jako, že v České republice si umím představit, že není problém ty finance, i tvoje jméno je známý. Ale v tom světě, tak si myslím, že najednou už nemůžete tolik konkurovat s téma financema. Mm. Jak vy přetáhnete ty nejlepší zahraniční hráče, který by se třeba tobě osobně zdáli, jako ty nejlepší mm. lidi. Jasně. Uh... Takže platí, že my třeba tam taky budeme mít pak nějaký jména, nějaký, nějaký ačkový investoři do toho přijdou a takovéhle věci. Určitě všichni sledují naše sociální sítě a všechny tyhle ty věci. Budou velký jména z hlediska těch partnerů, jo? třeba prostě opravdu top brandy. Nechci tady něco spojovat a už teda některé existují, jak jsem, jak jsem zmiňoval. A co se týče, co se týče jakoby dalších věcí, tak je to určitě o tom, že jak říkám, dneska ty industry standards v tom e-sportu nejsou moc daný. Já teda jsem v kontaktu s jako Několika je málo, spíš opravdu z relativně hodně třeba světovými hráči. Jo, i třeba jsou to ty, hráči, kteří jsou třeba mluví československy, ale nejenom, kteří jsou na té top světové úrovni. A to jsou opravdu 20-letí kluci, kteří pořád, samozřejmě, oni typicky mají pešem pro tu hru, což je klíčový a snaží se dělat tohleto. A um, jako ty organizace prostě fungují tak, že samozřejmě se jim snaží poskytovat takové ty věci, o kterým se řeší, že jako aby jim třeba nějaký peníze, aby měli z čeho žít a tady ty věci, ale to, to na té top úrovni není problém, ty kluci vyhrajou na prize mnohem víc a, a podobné věci. Jo takže tam tam toho to úplně není problém. A je to přesně o tom přístupu. Já můžu říct, že naši hráči, třeba co teďka máme v tom Entropiku, tak jsem si dost jistý, že ten přístup, co my děláme, ještě nezažili a to není divný, protože zatím konkurenci československý ceně, ale i v tom mezinárodním měřítku určitě platí, že já vždycky těm klukům říkám, že jako nemám zájem do nich investovat do jejich kapsy, ale investovat do jejich rozvoje. To znamená, je to všechno o tom long termu, který většina těch lidí moc nechápe v tom biznesu. A je to opravdu o tom, jako udělat ty, ty věci, které jsou. A je to hodně, hodně o nějakém prostě jako performance coachingu. Jo? Přesně tady ty věci, co jsem už, ta, už zmiňoval, jako vysvětlit jim to, že oni tu hru hrajou nějak, ale prostě jako, hm, je to stejný jako v tom pokru. Jo? Lidi si myslí, že pokru je hra nějak s kartama, něco, něco s počítám a tak dál. To je prostě to je jako, že jo? už jako o těch, jo, tak to je nějaká prostě basic level a jsou lidi, kteří to hrají o 650 levelů ale když půjdu o 300 levelů, tak najednou je to úplně jiná hra. A toho to platí úplně přesně. Takže já, tvrdím, že něco takového jako dodat jim nejlepší prostě kouče lidi, který vůně někeru. Jo, ty lidi nemusí, jo, já jsem třeba hodně fanda toho, aby obecně lidi dělali to, v čem jsou jenom dobrý. Takže třeba jako v mém životě to dělám, takže já prakticky jako nedělám nic než ty věci, co mě baví, ve kterých jsem dobrý. A třeba, já nevím, třeba se nesnažím dělat věci jako uklízení nebo tak, to je v nejsem dobrý, že jo, jo. A to je přesně ono, jo. Třeba opravdu si myslím, že já bych, jo, hlavně o ty kluky, který fakt na to mají, tak bych jim chtěl udělat opravdu to, aby jako v fůzovkách jako nějak v klidu žili, přesně nemuseli řešit tady ty jako běžné problémy života. Já si myslím, že to platí v jakýmkoliv sportu nebo v čemkoliv, co člověk chce být dobrý. Prostě pokud tím opravdu nežije a když to řeknu, jako nemá, nemá ten relativně jako až bych řekl omezený život, ale prostě nekouká do toho srpku, tak nikdy nebude skoro top na světě. Pokud zrovna teda to není Usain Bolt, že vyrostl prostě lípama má nějakou tu a teď jde o to, jestli tam ještě není něco jiného, ale to jsou jiné věci. Jo, prostě pokud nemám nějakou obrovskou advantage, tím, že jsem se narodil um, 3 tři metry vysoký nebo nevím co, svaunatý, nebo geniální nebo cokoliv, když nemám nějakou nezaslouženou advantage, což je taky bejvá, jo, lidi si myslí, že svět je fair, svět není fair, že jo, to prostě tak je. Ale když řekněme, jsem nějak talentovaný, samozřejmě ten talent tam nějaký musí být, tak pak je to fakt o tom, to jakoby um, dostat ty podmínky k tomu, abych na sobě mohl tvrdě a to je vlastně ono. A platí to, že některý, určitě neříkám, že všechno, ale některé ty organizace na světě to dělají docela slušně, ale třeba ty, se kterými jsem se bavil, tak prostě Jo, třeba k těm hráčům přistupují tak, že prostě, no, tak jako máme hráči, když taky vyměníme, a já si myslím, že je to prostě špatně, jo, je, je, ale to, hmm. je, to, to, už je nějaká vize, a třeba se pletu, jo, ale na, toho je to, čím bychom to měli přeprat na co jako třeba já sázím, to je ta vize. Jak je těžký vlastně tohle to těm hráčům vysvětlit, že jako je... člověk uh, naverbuje nebo chce naverbovat? Je... Protože přece jenom, já vím, že v nějakém článku taky bylo napsáno, že si jednal s nějakým hráčem, který měl plat prostě půl milionu měsíčně, mm -hmm. tak a ty, když řekneš, hele, já ti nebudu dávat půl milionu, budu ti dávat um, 40 říct, protože s tím vyžiješ, a, ale budu se o tebe líp starat, tak přece toho nepředstavíš. To, ne? to, to, určitě ne. Takhle, jo, toho jsou nějaký extrémy. Já řeknu jenom jednu věc. Nejužší hrdlo toho projektu jsou ty hráči. Jo, veškerý, jo, protože to jsou prostě jako opravdu 20 letý děti, teď to takhle použiju a je to opravdu jako je to totální hell, jako jo, prostě totální. Jo. A my teda jako jsme na začátku prostě vzali takhle tady ty kluky, co nějak třeba mluví teda Československo na začátku, teď už teda jako máme, máme i zahraniční hráče, ale je to prostě tak, že jsme to jako to a jako pro mě klíčový kritérium bylo, aby ty lidi byli použitelní pro nějakou komunikaci, aby chápali, že když se něco řekne, tak to musí platit. Už tenhle ten jako bazální věc, která jako, jako funguje v i mnoha oblastech života. Já si teda nemyslím, teda, že svět funguje moc dobře, takže jako já se obecně myslím, že lidi vlastně mají vůbec problém jako držet slovo a fungovat nějak a tak dále. Ale prostě to, tak už byl velký jako síto. A pak nám teda byl nějaký to, pak jsme se teda podívali, že jsou to ty mistři republiky nebo mají nějaký velký úspěch a tak dále. Tak z toho jsme vzali jakoby ten materiál a bylo to nějak v pohodě s A vlastně to funguje docela dobře a i tak mám výhrady. A jinak teda to vím, i v tom mezinárodním měřítku, to je přesně ono. Jo? S těma lidma se nedá vůbec domluvit, takže já třeba mám jako Velice vážně jsem uvažoval, že akvíruju nějakou totální hvězdu, nebudu tady jmenovat, protože to nedopadlo, tak, tak to ne, ale jsem v kontaktu s mnoha lidma, třeba opravdu i z československých scén, který prorazují v mezinárodní hledisku a jsou to tady ty úplné hvězdy, které jsou pro český týmy jakoby nedosažitelné. Tak já jsem jednal asi se všema jo, a jako, krom, s jednou světou výjimkou, což je kluk, se kterým teďka spolupracujeme, nebudu teda asi jmenovat, to je nějaký špičkový hráč Counter-Strike, tak prostě tak ty lidi já bych se s nimi vůbec nedomluvil. A já vůbec nespokojím, že, že u mě hrát tu hru, hmm. ale jinak to je totálně, totálně hrozný. Takže jako, um, je to opravdu složitý. Je to opravdu hodně složitý a vůbec to není o tom, jo, kdybych mohl našel borce, který splňuje všechny ty péčka. Má, má na to být nejlepší na světě, má tu mentalitu, že je zajímavý i pro média a tak dále, a má to v hlavě srovnaný. A shodou konstí už by někde byl, kde má teda těch 20 000 euro, bohužel. Jo? Tak, jako, tak, tak já rovnou řeknu, já bych se s ním určitě domluvil. A teď neříkám, jak bych to udělal, jestli bych mu dal 25, jako nebo jak to mám říct, ale myslím si, že bych se s ním domluvil i za mý. Že bych mu to jako vysvětlil. A samozřejmě teda, jo, bych mu nedával místo půl milionu korun 40, to byla jako, to už je jako do, dost dobrý diska, ale prostě, jo, <laughs> rozumíme si, jo, bych mu dal dost dobrý plat a třeba bych si uměl představit, že bych mu dal share na té firmě, jo, tak, takhle, takhle hmm. přemýšlím, protože, jo, jako... M, Entropy třeba pro mě není ta věc, že já bych na ní chtěl nutně nějak hrozně zbohatnout. Jo? Jako, to ještě za souvisí s tím, vlastně jako, proč ty věci dělám. Jo? Jako, určitě je fajn třeba vydělat nějaký peníze a tak dále, ale to třeba není tady úplně primární motivace, nicméně myslím si, že to bude i finančně velice úspěšné že ta firma bude mít velkou hodnotu a tak dále. Ale prostě tohle je věc, jak bych to udělal. A ano, já bych tomu klukovi vysvětlil, že prostě z nějakého důvodu si myslím, že my jsme firma, my jsme prostě ta organizace, která mu může opravdu poskytnout spoustu těch věcí, které nejsou. A bavím se teďka. Jako o věci, které zase by bylo na dlouhý povídání, ale něco z toho jsem zmínil. Prostě kompletní support, aby nemusel řešit vůbec nic jiného, než dělat tu cestu, jako stát se tím, Janem železným prostě toho e-sportu. Jo, to je prostě ono. Jak se díváš na divizi e sportu typu třeba live penalty? My jsme tady měli Pavla Kacerleho, který mm -hmm. vlastně rozjel ten, projekt. A... to v tom taky něco má. No, jo, jsem se o tom tak. Tom bavil. tak mm -hmm. jak ty se díváš na tyhle ty věci, kdy se spojuje vlastně jako hraní počítačových her e sport s reálným životem? Uh, přiznám se, že teda já jsem s Kubou jsem měl teď někdy schůzku a, a, tak jsme se o tom krátce bavili a říkal mě, jestli třeba tam nechci, jo, jasně, ale takhle, mně to přijde jako zajímavý a moje odpověď na to je, že nemám moc často řešit. Jo? Prostě mám. Jo? Moje nejdražší komunita je čas, to je asi jako u, u dost lidí, ale je to prostě takhle. Ale rozhodně si nemyslím, že by to bylo nějak nezajímavý. Jo? Prostě je to to, ale je to velmi. Řekl bych, že už to je jako daleko od e sportu, nebo prostě je to nějaká hmm. zase hmm. nějaká prostě. Mm, Zajímavá interaktivní zábava, jako je, že jo, vy na to budete větší odborníci, jako někdo na YouTube natočí nějakou věc a tak se zůstane hitem, nebo se prostě udělá teďka Among Us a všichni to hrajou, protože to je cool a tak dále. Jo, prostě je to nějaká věc. Nechci říct, že to bude ta věc, že takhle vystřelí a spadne, to nevím, jak přesně zatím, jak, jak to mají kuci namyšlený dlouhodobě a tak dále. Určitě to může být nějaký biznis, nevím, nevím, jak obrovský a tak dále, ale řekl bych, že víc o tom v tom smyslu nevím, ale rozhodně si nemyslím, nijak mě to neuráží, ale je to daleko dál od těch e-sportů, Dalšího, z kterého jsme tady měli, je Jarda Beck, který spousta užil Beat mm -hmm. Jak na tohle koukáš? Může to být i taky součást toho e-sportu, že by mm -hmm. bylo soupeření Beat Saberu? Mm -hmm. Zase nemám tolik informací, nějak jsem se k tomu taky někdy namotal, ale mm, řeknu na to tu věc, As far as I know, pardon, jo, jako z toho, co vím, tak se mně zdá, že Beat bude příklad té věci, která měla hodně štěstí, jo, ale tímto nedegraduju ten produkt, jo, ale prostě myslím si, že lidi strašně podceňují roli štěstí u takovýchhle věcí, jo, typicky třeba ne, nemusím se o tom, o tom, ale prostě, když udělám třeba počítačovou hru nebo udělám něco, co, co, targetuje na obrovskou masu lidí a buď to prostě bude ta bomba nebo nebude, takhle prostě, jo, třeba nějaký moji kamarádi mají vývojový studia, zabývají se počítačovými hrama a vlastně oni na to přesně tak dělají, oni her, v 99 prostě je totální propadák, to je to nikdo neudělá a jedna prostě bouchne a oni vidí, která to je a ten faktor štěstí je obrovský, jo, takže toho to tam je, ale určitě nevím přesně ty čísla, zatím vím, že to je asi nějak hodně úspěšný, nevím opravdu úplně. Je to nejúspěšnější VR hra na světě. Určitě, takhle jo, znovu, ale myslím si, že vlastně, jo, a patí to třeba i o takových projektech, jako no, Jo, já nevím prostě, co mám říct. Prostě um, firmy jako jsou, já nevím, Microsoft nebo něco takového, tak na začátku byla idea a já tvrdím, že mohou existovat sto jiných garáží nebo tisíc jiných garáží, kde chtěli udělat jako Microsoft a byli tam stejně chytrý lidi nebo něco takového. A prostě se to nějak utrhlo, jo? nebo třeba Facebook bude dobrý příklad. Prostě jako, jo, ten první Facebook mohl být hmm. jako kterýkoliv z těch, který, ale my známe jenom ten jeden, že jo, jakoby, hmm. a je to takhle. Takže myslím, že ten faktor štěstí tam je obrovský, že vlastně je to, mm, je to v tomhle smyslu, spousta investora, to je strašně riziková investice, jo, ale může se podařit prostě s obrovským upsidem a tak dále. Ale určitě je to zase, která vyhraje z těch tisíci garáží nebo z těch tisíci projektů. Myslím si, že je to o té realizaci, jaký zatím stojí lidi. Jo, to je prostě za mě alfa a omega. Tím tím, ještě řeknu, tím zvednu tu pravděpodobnost v mojí řeči, že budu ten, kdo vyhraje v té loterii, ale v pořád jí zvednu tak, že ještě musím vyhrát. Jako a to už je jako random selection. Takže takhle o tom přemýšlím, bohužel. No. Je to takový jako demotivující. Prostě lidi si myslí, že můžou jako žít na jistotu. To prostě fakt nefunguje. Já moc nechci v tomhle rozhovorit do nějaké filozofické věci a moje světonázory, ale prostě žít na jistotu prostě vůbec nejde. Jo, to jako vůbec nejde. Tenhle svět, tahle ta doba, informační doba, prostě tady ten jako 2021 rok, prostě jsme, jsme v době, kdy prostě je to poměrně šílená doba, na tom se asi shodneme, ne? Jako, jo, on se to lidem vždycky zdá, ale prostě opravdu i jako, jo, a za 20 let si budou lidi říkat, teď je ta šivná doba, jo, on to samozřejmě, člověk má tu časovou váhu, ale platí, že prostě ten svět je poměrně crazy, jo, spousta lidí vydělává, já nevím, na tom, že, je, nevím, nebudu nic jako spojovat, ale že někde natočí nějaký divný videa s nevím čím, jo, a prostě vlastně na tom udělá živobytí. Je to, je hmm. to jako vtipním. a mimochodem mě to jako nijak neuráží, jo, mě vlastně to je nějaký ekvilibrium, když se najde trcha nějak to, to, je to, tak prostě to funguje, ale určitě platí, že ta dnešní doba se hodně vyznačuje tím, že míra náhody v tom světě je obrovská. A lidi jako ty, co chtějí žít na jistotu, tak mají fakt jako docela nepříjemný problém a třeba pro starší generace to musí být obrovsky těžší. To je vlastně, ty žili v době, kdy ty jistoty byly, a teď se vůbec hmm. teďka jako před 89, 80, ale prostě obecně ta doba, a samozřejmě ten skok byl veliký třeba pro nás, jo, ale prostě platí, že svět dřív byl mnohem víc deterministický a mnohem méně náhodný. A, jo, a teď se to bo, jako, já nevím, jestli bohužel, ale prostě zase nebudu to hodnotit, mám na to nějaký názor, ale je to prostě tak, že, že toho je ono. Takže prostě spousta těch projektů, prostě i když člověk udělá všechno dobře, tak nemusí uspět a vice versa, jo. Jo, spousta lidí, že někde náhodně nakoupil bitcoin, tak prostě teď mají spoustu peněz a že jo, hmm. je tam mnohem špatným způsobem, no ale ono on to jak funguje, oni pak správně přijdou zase, že jo, nějak, jo, oni je utratí nějak blbě, nebo někde začnou sázet, nebo já nevím, co, prohrajou to do někoho chytrý, tak. Jaký ty osobně máš tak počítačovým nebo e-sportu hraješ? Najdeš si na to čas? Mm, tak já vždycky říkám, že moje kariéra skončila někdy před 20, možná už teďka víc let, lety u StarCraftu, jo? takže když jsem byl dítě, jak jsem něco hrával, jo, bavilo mě to, jsem soutěživě a tak dále, ale řekl bych, že ne v míře obrovský. Jo, moje, moje, mm, mladá léta nebo dětství se vyznačovalo tím, že jsem dělal pouze dvě věci a, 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 okrajově jiný. A to byla matematika a sport. Já jsem dělal jenom tyhle dvě věci a to mě teda šíleně bavilo a měl jsem nádherný dětství a život. Jako, že, uh, takže, takže, tak. Uh, takže to bylo ono a do toho, nevím kam to teda započítat, to jsem třeba nějaký pošetřový hry hrál, ale ne nějak extrémně, uh, určitě ne a dneska, nevím, no, m, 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 před třema rokama někde na chatě u někoho jsme, jsme si zahráli Atomic Bomberman a to je asi vrchol toho, takže, takže nehraju a určitě se neplánuju tomu nějak aktivně věnovat. A nějaký streamery sleduješ, protože já jsem viděl, že v Entropiku máte spolupráci mm -hmm. s Checkloudem, mm -hmm. tak jestli třeba Agrela nebo něco. Tak jako v rámci toho řekněme, že si to obhájím tím, že je to částečně pracovní, ale samozřejmě i v rámci nějakého relaxu, že já jsem tak divný člověk, že třeba jako jako jiní lidi koukají na seriály, tak já třeba občas koukám na nějaký šachový videa, takový blbosti. A a to nejsem ani <laughs> velký fanoušek šachu, ale prostě jako jo, vlastně, jo, takže takže tak, ale řekněme, že toho volného času nemám moc, takže v rámci takového na, na půl, něco takového takže nějaký Mám, ale neřekl bych, že, neřekl bych, že jsem na to nějak expert, nebo že, bych, že by to bylo to, čím trávím většinu času. Rozhodně ne. Ty jsi vystudoval Matfis, na Karlovce. To bylo asi daný tím, že už teda v tom věku mladším si miloval matematiku, že tak to byla asi jasná cesta. A jak, kam vedly tvoje první kroky po škole? Bylo to hned, že jsi se vrhnul do podnikání, nebo se zvěnovatý mm -hmm. aplikované matice mm -hmm. v rámci nějakého zaměstnání? Mm -hmm. jak, jak vlastně jsi se vůbec dostal k tomu všemu, co teď děláš? A, třeba kde jsi viděl první Já už jsem to peníze. někde v krátkosti říkal, tady můžu možná o něco obširnit. že uh, já jsem, že spousta lidí má ve svém životě jako nějaké jako rozhodnutí, třeba těžké, třeba jako školu jít, studovat nebo něco takového, nebo s čím budou. Tak to já mám štěstí, že já jsem žádné rozhodnutí v tom dělat nemusel, že Protože vlastně já, já vlastně toho moc neumím, a to, co umím, tak si myslím, že umím teda dost dobře, nebo na hodně vysoký úrovni. Takže pro mě to bylo jednodušší. Já jsem dělal tu matematiku, takže vlastně, že jo, když jsem šel do školy, tak moje maminka řekla, že mám nosit dobrý známky. Tenkrát jsem ještě věřil. Ještě jsem jako v první jsem ještě neměl ten svůj vlastně rozměr, tak jsem říkal, tak dobře, řekla to maminka, tu mám rád, tak jsem nosil teda dobrý známky, jak jsem nosil ty jedničky, že jo, tak to. Pak řekla, tak jdi na ten Gimpo, takový ten víceletý, tenkrát to byl sedmi nebo něco takového. No tak jsem šel na ten gimpo, moc, a pak někdy tu tuším, jako v sekundě jsem dostal ten rozum, že už jsem zjistil, že moje maminka není nejchytřejší člověk na světě, jo, že jo takže prostě uh, to je ono. No a od té doby už to bylo jednodušší, od té doby už jsem si jak jako jo, v dnešním slova, dneska bych to pojmenoval, tenkrát jsem asi to nepoužíval, ale už jsem věděl svoji užitkovou funkci, věděl jsem, co, co jako chci dělat, co mě těší a tak dále. Takže to bylo úplně jednoduché. Že jo, ta škola pro mě byla nějaká jako jednoduchá. Že jo, já jsem dělal to, že v hodinách matematiky jsem teda dělal úkoly do ostatních předmětů, protože jsem nerad jako, to mě ne, jako tolik, tolik neinteresovalo. to a v hodně matematiky jsem udělal díl s učitelkou, že teda nemusím tam nic dělat a pak ji vyhraju nějaké ty olympiády a takový, takže to bylo dobrý, to fungovalo <laughs> dobře, tahle to ekvilibrium. A bylo vlastně úplně jasný, že pak teda půjdu nějak na ten matfis. Mimochodem, vážně jsem zvažoval, že tu střední ukončím nějak dřív, to je to byla pro mě mm. waste of time, jako úplně nesmyslný pak jsem teda, jo, tam se vlastně prodlužovala ta devítka, tak jsem nějak já zaoblo tenkrát, aby, se, aby nám to neprotáhli. Takže jsme byl vlastně na víceletém letým tak já jsem šel za ředitelem a argumentoval jsem, že jsme nastoupili na sedmiletý gymnázium a že nám to nesmí prodloužit. A on teda jako, to <laughs> byla taková problematická třída, včetně mě trošku, jakože že to, takže nás jako, tak, tak to mm. bylo. Takže aspoň ten rok jsem ještě ušetřil. A pak teda jsem šel na Matfis, což byla nějaká si obvious volba v této zemi, Je to takový normální, že když člověk má rád matematiku, tak půjde na Matfis. Uh, to byla dobrá, to, to, to byla taky nádherný léta, že jo? prostě já mám hezký život. Uh, to, jo, Matfis je zajímavá škola a hlavně tam jsem potkal nějaký jednotky lidí, kteří mě hrozně ovlivnili a pomohli mě ani ne v tom, že jsem se stal třeba expertem nějaký teoretický matematice, kterou jsem studoval, ale vlastně mě ještě zlepšil jako myšlení. Jo. Pospojil jsem mě ještě nějaký neurony a, a to, bylo, to, je, to, bylo prostě ono. A vlastně už při škole jsem teda začal, abych odpověděl na tu otázku, vlastně pracovat. No, někde jsem první můj job byl, že jsem někde viděl nějaký inzerát a šel jsem, to je mě bylo blbý si brávat od rodičů peníze na kolej a tak dál, tak jsem si říkal, že vydělám nějaký peníze, takže jsem někdy doučoval a pak jsem někde viděl um, inzerát a šel jsem a vlastně jsem pracoval v nějaký sáskový kanceláři, jsem tam nějaký pravděpodobnosti já a modeloval hmm. kurzy a takovéhle věci. A pak vlastně po tady tom vlastně už byla kapitola RSI, že, jo? že vlastně hmm. pak jsem vlastně, vlastně když RSI ještě nebylo, tak jsme vlastně potom tam s Karlem Janečkem vlastně nějak jako dá se říc, vodnuli, udělali takovou tu firmu, která vlastně pak byla jedním z největších obchodníků na světě na derivátových hmm. drzích, trzích, že jo? takže prostě to bylo takový dobrý. No a pak jsem dělal ty další věci až tak. Ne nebyla ta brigáda ve Fortuně, kde si se pak potkal s Michalem Horáčkem i ve všechno party, to by bylo vtipný. <laughs> jo, nebyla s Fortunou samozřejmě přes ten sports betting, ve kterém jsem se v různých etapách svého života někdy pohyboval, nebo dvakrát na začátku a pak někdy ještě v průběhu, tak jsem se i s Fortunou, znám se s, s lidma z Fortuny, ze všech sázkovek se znám s lidma, takže ta, ale s Michalem Hráčkem myslím si, že on relativně rychle s vykonvergoval, že třeba ne to, takže ne, s tím jsem se viděl v té všechno party a nějak jsme tam popovídali, ale, ale ne, ne nebylo to ve Fortuně. Nedlo. A s Karlem Janeškem jste se seznámili už při studiu nějak, nebo až později? Štare? Ne, s Karlem jsem se seznámil tak, že jsem tam přišel, jakoby, um, že jsem tam přišel na nějaký pracovní pohovor, uh, takže jsem seděl s ním a s jeho bratrem a, a oni říkali, že hledají někoho šikovného a bylo nějaký napsaný věci a že by mohl rozumět matematice. Já jsem tenkrát byl, nevím co, ve, ve, druháku, ve třičáku na, na výšce, nebo něco takového a, a, to byla nějaká relativně rychlá zkuska. kdy prostě mě se to docela líbilo, jak, jak přemýšlej, je že je specifická osobnost, to je na dlouhý povídání také, ale, ale krom jiného, tak je to prostě jako opravdu jako geniální člověk ve smyslu, že my si jako dost dobře rozumíme, že naše kooperace pak fungovala tak, že, jsme, že, lidi si mysleli, že na sebe křičíme a my jsme jenom říkali, jsme chtěli být hrozně rychlí, tak jsme vždycky říkali jenom začátky věd, protože jsme si domysleli, co říká ten druhý a fungovalo to fakt jako velice efektivně. A, takže tak, takže s se seznámil na tom pohovoru, kde oni viděli, že to asi bude dobrý, pak jsem dělal ještě nějaký testy tam, nějaký jako ty různé psychologické a IQ testy a blbosty tyhle ty, ale jako, takže pak jsem to začal pracovat a pak jsme intenzivně spolupracovali. No. Proč jste zrovna jako ambasadory v Entropiku zvolili Vladimíra Šmistra a Macha Muradova? Mm -hmm. No, mm, na tom zase, to je stejně jak s tím názvem, není nějaká velká alchymie, to tak někdo, někdo řekl, že že teda bychom, jo, tenhle pán, tahle ta vize tam byla, že bychom to měli, řekněme, dostat do toho mainstreamu, takže i třeba přes takovýhle, řekněme, osobnosti, ambasadory, že to může být nějaký dobrý komunikační kanál a tak dále. No a, a pořadí bylo jednodušší. Někdo řekl, Láďa Šmicer by mohl být zajímavý, protože, jo, protože jeho syn, jeho syn hraje FIFU poměrně hodně, jako, a Láďa teda taky, Láďa hraje teda spíš NHL NHL jako FIFU. Takže prostě jako, jsme se někdy dozvěděli, že k tomu má vztah, já, to, to, já si myslím, že je dost dobrý, jako, jo, když člověk jako něco dělá nebo třeba se k něčemu chce a nebo i vzít nějaký peníze a investovat to a tak dále, tak je dobrý, když tomu má vztah, to je jako určitě fajn, že jo? to, je strašně, stejně jako já nebudu kupovat tu cihelnu, že jo, protože prostě jako asi by to mohlo vydělat peníze, ale jak říkám, doufám, že zůstane Entropik můj nejvíc materiálně jako reálný biznis, takže tak, um, takže s Váďou jsme, jsme se takhle potkali. No, někdo řekl to jméno, já říkám, jo, to je dobrý. Tak, jo, já, já, jsem sportovní fanoušek, platí, že mě sport vždycky bavil, ať už jako aktivně nebo pasivně, takže jsem to sledoval, takže Váďa Šmitř je zajímavý. Takže jsme si zavolali, dali jsme si někde, někde večeři. Já jsem říkal, jo, za mě, za mě dobrý, to je, to je good. To byla, to byla velmi jako rychlá akce, že jsme se domluvili a udělali jsme k tomu nějaký, myslím, docela pěkný, jako ty, ty intra videa s tím, i s tím Georginem, s tím jeho synem a tak dále. Takže to bylo tohleto a s Machem potom to bylo něco podobného v tom smyslu, že přes nějaký kontakt prostě někdo řekl, hele, Mach, ten teďka v karanténě říkal, se někde i chlubil na tom svém Instagramu, který má milion followers, že hraje hry do a Counter Strike a tady to věci. Hmm. Takže to bylo zajímavé, takže jsme se na ně dostali a podobná, podobná věc. Jo, um, Mach, je, Mach, je určitě, Mach je určitě, jo, je fakt jako hrozný sympatiák a teď nechci říct, že Mach není, ale Mach je určitě jako je specifický, je na něm vidět prostě ta zarputilost, to jako to já obdivuju, nebo líbí se mi, na to, se mi to že když člověk jako, a dělá co člověk, co dělá, se mně líbí, když prostě má jako ten drive na tu branku a, a mm. je to to, to je vidět, že prostě on opravdu, jo, samozřejmě asi pochází taky prostě někde, uh, že z toho Uzbekistánu je to prostě, uh, jo, jako, že my jsme tady všichni výherci, že jo, bílí heterosexuální středu my jsme mm. jako vyhráli při narození všichni, že jo, jako jo, to prostě je jasný. Takže třeba on to o něco těší, to na ně může být trochu jakoby, jo, může mít trošku jiný ty životní hodnoty, jo, může to být i, že prostě jsou tam tyhle věci, takže tady ty věci tam jsou vidět, ale jako zase sedli jsme si jako do noty, přijde mě, přijde mě jako sympatiák, neznáme se nějak skvěle, prostě byli jsme, byli jsme třikrát tři někde, někde na večeři, když jsme dělali ty věci, tak jsme dělali jsme poměrně hezký ten velký announcement, ten se teda hodně povedl a jako je to takhle prozaický, není to tak, že jsem jako někde si to ve snu vysnil. je to, je to v tom smyslu zdravé. Přišlo nám zajímavý, že ty lidi se věnují něčemu jako počítačovým hrám, mají k tomu nějaký vztah. A asi za vteřinu jsem oba přesvědčil, že je to zajímavá věc ve smyslu, být toho součástí a tak dále. Kdy přišla ta chvíle, kdy jsi řekl, že bys mohl své matematické znalosti využít třeba i v pokru? Mm -hmm. Jasně. Takže to je kapitola, že tak jsme to vlastně tak nějak probírali, že vlastně v RSI jsem teda strávil dost velkou část svého života, že jo, nevím kolik, co, skoro 6 let nebo něco takového, kde teda jsme to opravdu skoro z ničeho vybudovali na to, že ta firma teda jako no, se stala extrémně úspěšnou v tom, co dělá, že jsou tam nějaké ty bambiliony, ty obraty a nějaký peníze z toho, se z toho vydělaly, takže já jsem teda byl i malý partner té firmy v té době a vlastně mně se pak nelíbilo a bude to částečně moje, částečně i to, že třeba nějaké věci nefungovaly úplně skvěle ve smyslu, že já rád jako to pořád posouvám vejš. Když to RS je třeba v takových odchodu, ale ne, že by to nutně souviselo se mnou. A prostě už tam byla mentalita, už to vydělává spoustu peněz, třeba i Karel prostě jako, a vůbec mu to nemám zazují, prostě, že jo, řekl tak, jako peníze už jsem v životě vydělal, že jo, a já to mám nějak podobný, že ty peníze nejsou ta nejhlavnější motivace, to prostě chtěl dělat jiné věci, takže třeba to. A samozřejmě ve chvíli, kdy, kdy tam nejsou ty, v dobrém smyslu magoři a ty dobrý magoři, kteří to prostě chtějí posouvat a mají ty nesmyslné vize, já se počítám mezi jednoho z nich, jako, tak vlastně se to, jo, to třeba začne nějak stagnovat a tak dále a není to už prostě tak, tak, tak interesantní. interesantní. Jo, já jsem v té době ještě nějak právě načuchnu vlastně přes použáka z Matfizu, jsem se dostal nějak, že existuje pokr, takže jo, to tenkrát jsem ho chtěl právě k nám naverbovat že jo, a on řekl přijď někde a koukal jsem na nějaký pokrový turnaj. Já jsem v té době Jo, v roce nějaký rok 2009 nebo 2008, teď nevím, 2008 bych řekl, tak jsem nevěděl, že pokor existuje jo, a to už mě bylo docela dost let, jako, jo, to, uh, to už nebylo docela dost let, ale prostě vlastně jsem se nikdy, nikdy k tomu nedostal a to mě přišlo jako zajímavý, jo, že to je jako zábavný? Jo, na začátku ten pokry je strašně zábavný. Jo, jestli jako... Um, jo, mě obecně baví hry jakýkoliv, prostě vaša go a tak dále, nebo jakýkoliv karetní hry, ale prostě pokrýl extrémně zábavný na začátku a tak jsem si říkal, jo, to je zajímavý, tak jsem chvilku se tomu věnoval a potom přesně proto, že jsem třeba hledal i nějakou novou členčnou motivaci, tak jsem třeba jako začal hrát víc, jo. Já, já ještě jako... Oni si lidi myslí, že jsem jako hodně jako, jako agresivní, nebo, nebo, že já, já, dneska jako s hrdostí říkám, že jsem hodně konzervativní. Jo? Jako, ne, asi ne, ne, v průměrný populaci, ale jako, jo, já třeba než jsem jako začal ten poker hrát, třeba o nějaký peníze nebo tak, tak já vlastně jsem udělal jako nějakou analýzu té hry. A vlastně jsem si nějak spočítal, <laughs> že budu vyhrávat. To mě jako uspokojilo, jo, to mě jako uspokojilo a pak teda tam na začátku mi to určitě hodně bavilo, dneska už tomu nemů, bohužel nemůžu říct, nebo bohu dík spíš, e, jo, mě to extrémně bavilo samozřejmě a, že jo, a je to prostě vlastně zábavný, že jo, dělal jsem něco, co mě baví a ještě jako jsem tam vyhrával peníze, no tak to je prostě, to je dobrý, že jo, jako jo, to prostě jako je fajn, no, e, takže tak a vlastně... Jediný co, jo, a pak třeba jsem dělal teda to, že zhruba rok a něco jsem byl vlastně jako profesionální hráč, to znamená, nedělal jsem vůbec nic jiného a dělal jsem můj náplní života bylo, že jsem prostě lítal po světě a hrál jsem to největší, co existuje, jako by ty největší prostě turnaje, to, je, to byla ta moje specializace, který existujou a, a, rovnou jsem věděl, už třeba jako po třech měsících jsem věděl, tyhle to nevydržím dlouho, jako jo, prostě. Ale říkal jsem si, udělám nějaké achievementy, jo, což jsem mě, já jsem ještě, mohl, já jsem měl štěstí na začátku, jsem nějaký, jo, nějaký prostě, tam jsem nějaký mistr, mistr Evropy a pak nějaký Další asi no, čtyři turnaje. To ještě než jsi měl ty velké úspěchy, tak já tam, tady mám vyjádření vlastně na tvoji osobu od mm -hmm. Martina Staska, který o tobě řekl v rozhovoru pro Poker life, a to bylo na začátku tvé kariéry. Kategorii samou pro sebe je pak Martin Kabrhel. Rozumí pokru jako málo kdo a má předpoklady pro to být absolutní špičkou. Obdivu hodně se umí načipovat, v tom je nejlepší z českých hráčů. Výborně čte hru, ale chybí mu trpělivost a díky tomu ztrácí <laughs> skvěle rozehrané turné. Jasné, Zapracoval no. si pak na té trpělivosti. <laughs> ne, tak jako takhle. Uh, nevím, jestli to je pochvala nebo ne, ale každopádně ta věta vlastně není pravdivá, ale to nevadí, jako ona vyznívá si docela dobře pro mě, takže jako to, ale vlastně to úplně neplatí, protože ten Pokra je opravdu hodně komplexní hra a vlastně nikdo moc neví, kdo to hraje dobře. Jo, uh, a platí, že jako většina lidí si myslí, že to hraje líp, než to hraje, jo, a to platí pro každého, možná i pro mě, a to, ale je ho opravdu hodně těžký. Takže Tohoto prohlášení je na nějakém prostě, na nějakém levelu řečený a jako určitě to Martin říká jako tak, jak si to myslí, to je, to je, v pořádku, ale já s tím vlastně nesouhlasím a není teďka potřeba jít do podrobností. Jo. Ten pokry je velice, velice složitá hra. Já třeba jako mm, no, když jsem ho začal hrát, tak určitě jsem hrál třeba hůř, než když jsem ho hrál prostě x let nebo něco takového. To je, to je prostě zřejmá věc, že, člověk se jako zlepšuje, pokud teda na tom pracuje, a když třeba pak přestane pracovat, to může jít dolů, to je jasný. A jako, Vlastně to nikdo neumí moc ocenit a lidi si třeba myslí, že ten pokr hrají dobře proto, že jsem tady nějaký jako ten nejlepší hráč tady v Československu, což já říkám, to je teda, to není moc velký achievement, protože tady, tady to nikdo moc jako nehraje na nějaký vysoký úrovni, nebo není to prostě takový, ale, ale hlavně jako tak nějak v tom vyhrál hodně peněz. Jo. A to, prostě to vlastně ten pokr je tak strašně náhodný, hlavně ten turnajový, že to vůbec není důležitý jako v nějakém smyslu. Jo, bylo by divný, kdybych třeba něco jako nevyhrál, protože já si teda o sobě myslím se skromností sobě vlastní, že jako jsem určitě patřil a nebo patřím k nějaký úplný jako světový Špičce v nějakém tom formátu, ale vlastně, i, kdybych ty, jako, i kdyby ty výsledky nebyly, tak bych to pořád jako věděl. Jo, ale to je právě ono, že jako, to je, jako nikdo neví, jo, a třeba mimochodem znám hráče, jo, někde po světě, čech, ne teda český, ale který třeba ještě nikdy nic, jako velkýho nějak netrefili, ale jsou úplně skvělí, jsou třeba možná lepší než já, jako jo, a prostě akorát to lidi nevědí. Jo, ale ty hráči to hrajou na levou 687, jo, a prostě ty nejlepší hráči na světě to hrajou na levou 600, jo, nebo jak to mám Takže říct? pokud budou pokračovat, tak to prostě musí přijít. Přesně tak, uspěr. přesně, to je, to je ta jediná hmm. mentalita. Jo, vlastně, jo, já to vždycky říkám, to je to myšlení, který třeba uh, zase si udělám to, jo, kdyby třeba někdo se mnou chtěl nějak pracovat, tak je potřeba vědět takové ty základní věci, jakože když vám teď nabídnu, že si hodíme jako mincí, jo, a vy vyhrajete, jo, a tak dobře, tak budu hrát s tebou, Martine, jo, tak ty vyhraješ 2 miliony a já vyhraju milion, když to padám. A, a, budeme házet tvojí minci, jakože jsem ji nemohl čítnout. Jasně. Tak jako tak je klíčový jako vědět, jo, že a teďka teda, a, dobře, nevím teď, kolik máš peněz, ale třeba kdyby to bylo 2000 versus 1000 korun, tak je klíčový vědět, že si máš hodit. Víš to nebo ne? Víš to, jo? Jak to myslíš? Jako, no, že, no, že, já... že, když vyhraješ ty, tak dostaneš 2000 a když jo, takhle, Martin, jo, takhle. Já myslím, že já do toho dám ne, 2000. Ne, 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 právě ne, jsem si ne, říkal, ne, ne, tak to je jo, Ode mě vyhraješ víc, jasně, ode mě vyhraješ na sebe. Jo, a prostě jsou na světě lidi, a jich spousta, jich dokonce asi většina, který jako budou jako velmi váhat, jako... Pak třeba, jo, a prostě jde o to, že to je nějaká jako ta racionalita, mm. jo, to je prostě strašně důležitý, jako chápat. A vlastně já si jako rád hodím, a teď je jedno, jestli to je o milion nebo o to, jako kdybych dostal tu nabídku, tak si jako hodím. Jo, kdyby to bylo hrozně moc peněz, tak tam pak vstupuje do hry riziko, to je jiná věc, jako jo. A když je to o nějaký jako rozumný peníze vůči bankrolu, vůči jako tvýmu jako majetku, tak jako si člověk musí hodit, protože prostě tím jako vyhrál peníze. A, a já jsem třeba člověk, to už většina lidí nemá, a to jsou takový jako robotický lidi, kteří už jsou jako hodně to. Mě ani nezajímá, jak ta mince dopadne. Hmm. Já si já beru, že ještě než hodíme, že už jsem vyhrál peníze. Jo, ta hra v průměru vyhrává, když je to o ten milion a dva, tak vyhrává půl milionu korun, tomu se říká střední hodnota, hmm. a já už beru, že jsem vyhrál půl milionu korun. Myslím. A teďka jako pak se někdy podívám a buď se mě někde odčetlo milion, nebo to, ale to, pro mě mm. jako ty peníze jsou jako nějaký body v soutěži a samozřejmě, když tu soutěž chci hrát, tak je musí maximalizovat nebo jako snažit se o to, ale je dobrý mi tu mentalitu. A v tom pokru to je úplně klíčová věc, jo, že jak, jak jsi to přesně řekl, to je jenom otázka času a nějaký lidi, co nejsou znalí matematiky a slabého zákona velkých čísel, nebudu vysvětlovat, tak se bojí toho, že jako se jim to jako nezrealizuje, že jako, že jako dřív umřou, než jako vyhrajou ten pokrový turnaj. He, prostě to nic takového jako neexistuje a to je na dlouhý povídání, mám o tom občas někde nějaký přednášky a tak, jo, a um, jako to nejsou věci, že si to myslím, jo? ale to je dokázatelná věc matematicky. Jo? Prostě pokud člověk vezme nějaké axiomy jako racionality, tak mu to prostě vyjde a to je celý. Ale to je na tak dlouhou věc a tady ty debaty já jsem vedl tisíckrát za život a už mě nebaví, jo? stejně jako mě nebaví se bavit o pokoru a tak dále, ale pro vás tu výjimku teda nějak částečně udělám. Jo? Ale, jo? Takže prostě tohoto je, to je, o tom, to je. Takže to je velmi dobrý to, ono to prostě jako přijde a jenom ten člověk prostě musí být nějak chytře operovat s těma penězma třeba v tom pokru a tak dále. A jinak vlastně on, i když jako nevyhrává, tak vlastně vyhrává. A to je vlastně hmm, ono. Jo, a třeba se dá vyřešit tak, že třeba kdy, jo? kdyby tenhle člověk za mnou přišel, tak mu vždycky dám peníze, nebo, nebo mu seženu peníze, aby mohl hrát třeba i turnaj za milion dolarů někde, protože vím, že on v tom turnaj bude nejlepší nebo druhý nejlepší. Takže vlastně vím, že mě ty peníze vydělá. Jo? A jako jednodušší, jo? peníze jsou jako na světě, to je triviální. Jo? To je prostě Takže jako... pak je prostě chyba se rozhodovat na, na základě výsledku. Na základě jako emocí, protože je třeba příklad, emocí. Uh -huh, emoce že já nevím, jak se přesně nazývat, ty to podle mě budeš vědět. Milion veří za jednýma z nich je autovýherní. ty si máš vybrat jedny. Pak ten moderátor to sníží třeba na tři možnosti a zeptá se, chceš to změnit nebo jo. ne. A většina lidí řekne, že to nechce změnit, protože prostě si budou říkat, že mě jo. chce zmás a takhle. Ale prostě ze statistického hlediska to musíš změnit. Jo. Tady, to, tady to jsou prostě různý paradoxy, ten se nějak jmenuje taky. Ale um, Monty Hale, ale jde prostě o to, že. <laughs> Jo, jsou věci, na které můžeme mít názor jako lidi. Jo, preference, užitkový funkce prostě. pak jsou věci, které prostě jsou. Jo, a samozřejmě tahle ta doba postfaktická tomu nenahrává, že jako jo, za chvilku lidi spo, i matematiku. Jako, jo, což prostě, jo, matematika je jediná věda, která jako se blbě spochybňuje, protože matematika je netriviální posloupnost trivialit. Když si řekneme, že tyhle axiomy jako patěj, tak z nich už celá matematika, jo, matematika je úplně triviální věc. Jo? matematici vlastně dělají, jo? opravdu, jo, musí, je to velmi netriviální umět to, ale každá matematická věc je triviální jako sama o sobě. A to je prostě na tom těžký ale matematika jako nejde spochybnit v tom smyslu. No a když si zmínil vlastně aktuální dobu situaci, teď se hodně řeší prostě predikce, nějaká datová analýze vzhledem ke koronaviru. Mm -hmm. Jak ty koukáš na ty různé zprávy toho vývoje, takhle ty jsi si možná dělal třeba vlastní jako datovou analytiku? Aha, jasně. takhle zase, jo, já zkusím, já bych nechtěl, aby ten rozhovor byl moc o covidu a samozřejmě. To, to taky určitě jo, nechcem. a myslím, že to nechceme nikdo a lidi toho mají plný zuby a tak dále, ale jasně, já k tomu řeknu jednu věc prostě a zase ani nechci do filozofie, ani do politiky, prostě je tady to, že vlastně to ratio, ta racionalita je prostě jako je prostě minoritní věc v té populaci, bohužel, je to prostě obrovská chyba, prostě jo, spousta lidí prostě, jo, proč jsou lidi smutní ze života, protože dělají špatné rozhodnutí, hmm. jo, lidi si myslí, že mají smůlu, blémujou kde koho, prostě, že jo, prostě um, a samozřejmě ta, právě jak jsem to vysvětloval, co tomu, na, na, co tomu nahrává, bohužel, tady těm stavům, že lidi jsou různě, jo, chvilku jsou kingové a pak jsou depres, což je prostě katastrofa, tak je ta ran, ten random faktor, ten prvek náhody v této době je mnohem větší než býval, Ale prostě to by člověk neměl být takzvaně result-oriented, že podle toho, jestli prostě něco mu vyšlo nebo nevyšlo, má si říct, prostě za těch informací co jsem věděl, udělal jsem nejlepší možný rozhodnutí hmm. a to je jediné, co má zajímat. Jo? Já třeba v tomhle jsem opravdu jako až jako možná otupili, obrněný, já jsem se taky narodil, ten pokrmě v tom vycvičil, prostě, jo, prostě že jo, teď já nevím, třeba v, jo, takový ty v, věci, že jo, hrál jsem třeba turnaj, který byl za přes milion liber, 30 milionů korun vstup, jako vstup do toho turnaje. To byl největší turnaj, co se hrál v historii to pokoru. Byl ten Triton. Ještě no? To byl ten Triton? Uh, to byl ten Triton v Londýně. Jo, to byl největší turnaj v historii pokoru. Korhálu, to 54 bláznů, který někde sebrali tolikhle peněz, což je úplně jako, takhle. pro mě totální překvapení, jak já vůbec nechápu, kde, kde se to vzalo. Hrál to 54 lidí, jo. A v tom turnaji, já jsem hrál teda nějak dobře, což není překvapivé, v této umě, jo. A nějak jsem z něj vypadl a nevyhrál jsem ho. Jo, jako, Což je teda blbý, jo, ale ale to je jako normální věc a prohrál jsem tak, že prostě nějak měli dojít ještě dvě karty. Já jsem měl nějakou hrozně dobrou situaci, že jsem byl 80 na 20 favorit nebo něco takového. No a prostě to nevyšlo. No a jo i třeba Potom toho stolu, jo, jak já jsem prostě pogratuloval tomu pánovi, to byl nějaký rekreační hráč, takovej, co je majitel někde restaurací v Kalifornii, nějakého řetězce, prostě má nekoneční peníze a tak dále, takže byl to takovej takový ten hráč, co tu, co tu hru moc neuměl, sympatia, tak jsem pogratuloval, pokratuloval, rozloučil jsem se a šel jsem. A pak mě třeba tam nějaký kluci říkali, že teda jako, jako že, jo, a i třeba ty top profíci říkali, jak jsem to vzal jako dobře, že jo? jo? Protože prostě je strašně těžký i pro ty nejlepší hráče v tom pokru. To prostě, to je, to je, ten turnaj ten bude jenom jednou, ten bude třeba až za deset let takovej stejný. tak se ho třeba možná zahraju zase, jo? A prostě, jo, a je to nepříjemný, že jsem vypadl, ale prostě, jako, jo, buď, já z toho, jako, já tomu říkám, vždycky, vždycky se snažím tu mentalitu dělat do těch svých projektů, do těch firm, Buďme smutný na sekundu a pak už pojďme dělat věci, co můžeme ovlivnit. Já prostě nemůžu ovlivnit, co tam ten dealer jako dal za ty karty. Jo, udělal jsem nejlepší, co jsem mohl, dostal jsem tam prostě. Jo, mimochodem, kdybych ten pot vyhrál, kde jsem byl velký favorit, tak jsem skoro jistě byl už na finálním stole a moje šance na vítězství by byla, chce se mi říct, velká nebo možná jako velmi velká. Jo, což je jako crazy, jo. A v tom turnaji bylo, já nevím co, když na koruny, 700 milionů korun, jo, prostě nějaký nesmysli, nesmysl, 3 čtvrtě miliardy, jo. Jsou jako absurdní věci. Jo, samozřejmě, teda ty peníze bych nevyhrál do svých kapsy všechny a tak dále, jo. Ale ta, ta věc je, že prostě lidi mají ty emoce. Já v tom tom budu fakt jako hodně dobrý, že, že, mě to už nechává jako celý chladným. To znamená, vlastně, jo, lidi by se aspoň v nějakým menším, skále, menším, jako škále měli naučit, že když prostě něco jako nedopadne, jo, jako já mám emoce, jako já se, jo, jako to není, že to mám vypnutý, ale prostě to, že se člověku něco nepodaří, má udělat tu analýzu, jestli je to tím, že, že, že se chová jako debil, pardon, nebo udělal nějaký špatný rozhodnutí. Jo, to lidi dělají. Prostě je jim divný, že ráno bojí hlava, když celou noc chlastali. Je, jako, to opravdu je divný. Jako, že, jo, jo, ale, prostě, jako, jo, ale ty lidi jsou, jsou pak smutný, že mají prostě den kocovinu a pak něco nez, jo, a mají problémy díky tomu pak v práci nebo ve vztazích a tak dále. Prostě, a takhle, jo, já mám chodem je, Já si myslím, že to ziskový není, jako se, jako často opět nebo vůbec opět, to teda, já jsem jako konzervativní v tady těch věcech a tak dále. Ale a pokud si to spočítáš, že to vychází, že to jako fan se, se jako opít, jo? a, a zaplatíš za to tu cenu, že pak budeš den nepoužitelný, tak je to OK, ale máš si říct, hmm. jako stojí mi to za to. A pak je to racionální rozhodnutí za mě. Máš jinou užitkovou funkci. Mně by to nevyšlo, že je to ziskový, ale plně respektuji tvoji svobodu, že si to takhle můžeš udělat. Ale nejhorší jsou lidi, co se chovají jako, um, nevím, jak to nazvat, prostě blbě, a pak jsou překvapení z těch následků, jako jo, jo? nebo prostě udělají to, a, nebo, a, a pak říct, no to je, jo, nebo je, já nevím, Jo, člověk se jde uchází o práci a udělá všechno dobře, tu přípravu a pak ji nedostane. No, tak jako není racionální moc toho být skleslej, Já samozřejmě třeba je to blbý, třeba to chtěl, jo, nebo, nebo chci, chtěl jsem v něčem uspět, jo, chci být nejlepší hráč ve fotbale nebo ve FIFA, no, tak dělám maximum pro to. Ale ta šance, že toho dosáhnu, je dobrý vědět, kolik je, a nemám pak být zklamaný, když se takzvaně nezrealizuje. A toho je prostě velký jako problém světa. Takže to jsem jako řekl jako obecnou trošku tu filozofii, ale prostě to je prostě úplně klíčový. A v tom covidu nebo v té situaci, že to je to, celý. ta racionalita je úplně jako out of the window, že to, co se tady děje, tady lokálně, a myslím si, že i po světě, ale jako, jo, je prostě hrůza, že jo, když se vezmeme tady, hele, tak prostě že jo, tady není žádný plán, tady nikdo neřekne, když budou čísla takový, uděláme tohle nebo něco podobného. Jo, pak samozřejmě, jako co já, a to už je můj osobní názor, ale to je souvisí s těma mými užitkama. Jo, třeba prostě taková ta klíčová věta, která je opravdu jako hodně poison, je, že když člověk řekne, lidský život se nedá vyčíslit, musíme udělat cokoliv, aby nikdo neumřel nebo něco takového, no prostě to nejde. Jo, jak, jak, jako, to není, že bych jako byl nějaký nehumánní nebo něco ale jakmile to udělám v tom extrému, no tak prostě musím udělat úplně jako fakt jako vypnout všechno a pak na to umře mnohem více lidí, no, protože se to ten svět zbázní. A to je prostě ta neracionalita. Prostě já teď neříkám, že to má být podle mě, ale má být nastavený ty užitky, co optimalizujeme, jako optimalizujeme jakoby, uh, ten cíl a k němu dělat ty prostředky. To, co se tady děje, je, nějaký, uh, je nějaká sekvence relativně random decision, a to je prostě průšvih, že jo. A samozřejmě lidi se takhle chovají ve svých životech, v nějaký firmy takhle fungují a proto ten svět je a to ještě jako sparafrázu jako do něčeho pozitivního. Proto lidi jako já v, tom, v této informační době a v tom, tom mají ten svět tak jednoduchý. Jo, jako vlastně díky tomu, když se lidi chovají takhle neracionálně, tak já jenom teda jako chvilku se, když jsem byl 17, tak jsem se byl smutný. Jsem objevil, jak fungují daně a jak fungují to, jak je to celý neracionální, prostě jak člověk si jako platí na důchod, trej, jako, jaká je pravděpodobnost, že jako budeme mít ten důchod v té formě, jak je teď, to je nula, jo, jako skoro, jo. Takže prostě tyhle věci, jo, tak tenkrát mě to jako trápilo a teď už jsem se jak nějak jako, ne, že bych rezignoval, to vůbec, jo, ale, mm, no prostě, jasně, no, tak jako, aspoň to řeknu takhle, když se ten svět chová tak hloupě, tak aspoň tím pádem pro mě je mnohem jednodušší jako v něm propouvat, když teda to akceptuju, že to tak je, no. Hmm. Že to je prostě jasný, no. Takže, jako ta situace určitě není dobrá a mělo by se do toho přidat mnohem víc té racionality a samozřejmě to souvisí s těma lídrama. E to, je, to jsou obecně ty politicko-filozofické věci, které jsou určitě na dlouhou debatu, ale nevím, jestli jsem mm -hmm. povolaný. Ale je to, je to, je to, samozřejmě hrůza. No? Je to hrůza. Ty jsi zmínil ten Triton, kdy byl ten vstupní poplatek, teda milion liber. milion, Ta, Tam je asi důležitý říct, že to si neplatil z vlastní kapsy, tam jsou nějaký investoři, můžeš vysvětlit, jak to funguje? Mm -hmm, určitě no, to je jednodušší, že v tom poli teda bylo 54 hráčů a vzhledem k tomu, jaký tam byl ten formát, on to byl takový jako, že mm, vlastně takový ty rekreační hráči, takový ty bohatý biznismeni, to jsou oni, kteří baví hrát ten pokra, a není pro, mě, ně pro problém takhle vzít z kapsy prostě jako 30 milionů korun, žeho, což takových lidí jako po světě pár je evidentně, jo, tak ty Vytvořili zhruba půlku toho poe, Ty byli tak nějak pozvaný. A pak se tam vlastně každý z nich jako mohl přizvat nějakého jako přátelního kamaráda, který třeba tu hru mohl i u mě, takže takhle jsem se tam já nějak dostal. Jo? Ne, nebylo to úplně, že každý, kdo přijde s tím milionem, by si to mohl zahrát, což je jo, ale samozřejmě ono, za těch lidí, co jako je schopný dát miliony, je jako málo. A přesně většina těch teda drtivá většina, prakticky jako, nevím, 95% toho pole, uh, ne, ne, vlastně tady to neplatí. Třeba 80% toho pole uh, samozřejmě nevezme prostě ty peníze a nedá je, nedá je um, jako na dřevo, ale je to tak, že si seženou ty lidi. Story, což pro ty top hráče na světě je velmi malý problém. Jo, protože prostě to je standardní, jak fungují tyhle ty obrovské hardware turné, který typicky mají ty, mají ty, vstupy v řádu třeba stovek tisíc euro a tohle byl úplně nejvíc extrémní turné, jakoby, hmm. který kdy byl, ale je to tak, že prostě to pro ty kluky většinou není problém, jo, protože to jsou lidi, kteří mají nějaký track record, ví se o nich, že to hrajou dobře a třeba i něco už povyhrávali přesně, jo, to je zase to result ority. Jo, já třeba bych do toho jako doporučil i lidi, co třeba nic moc velkého protože vím, že jsou vlastně top 10 na světě, tak furt je to dobrý. Takže takhle, to, takhle to a samozřejmě se udělá prostě nějaký, nějaký díl, že ten hráč samozřejmě za to dostává nějaký, jo, nějak se to rozdělí. Je to prostě investice jako každá jiná. Je to taková exotická investice. Jak jsme se bavili o těch investicích, investi, investice obecně, Tohoto třeba pro lidi, kteří třeba, když to řeknu, já nevím, vydělali peníze na tom, že nevím, staví dálnice nebo, nebo mají úspěšnou tady fabriku, eh, tak samozřejmě jako, že jo, to je jako divný, ale mimochodem znám i lidi, kteří jako jsou na to i chytří při tom, tom že pochopí, že i ta, tohoto je jako zajímavá investice. A samozřejmě to je třeba investice, která, jo, já teď tady nebudu říkat úplně přesný čísel, ale třeba si můžeme, ten turnaj se třeba tři dny a, a, třeba v desítkách procent nebo třeba klidně něco jako 100% já na tom turnaji udělám. Takže vlastně to je jako za tři dny ve stři v průměru se na tom udělá milion liber, to je, dobré, to je dobrý biznis, ale hmm. s obrovskou variancí, s, ob s tím, že zhruba v 70% případů se o ten milion přijde. Že jo? Hmm. To je takový nepříjemný, ale furt to jako skvěle vychází, jo? jestli mě rozumíte, protože hmm. že jo, jednou za časověk vyhráte i 20 milionů hmm. liber, to je dobrý. No, hmm. Když se takhle se bavíme pořád o té matice a vlastně ve spojení s tím pokrem, nebylo by uh, vlastně lepší využít tu matiku třeba na blackjack, tam se jako… Hmm dá líp počítat. Ne? Nebo já, já, teda vím, jako jak, jsi, nebo vím. vím, že se počítá v Blackjacku, nevím jak, ale vím, že se počítá, ale e, nedokážu si představit, jak se počítá třeba v pokru. Tak e... jako musím říct, že teďka, to já, to, že jo, já, já jenom udělám odbočko, je zajímavá, já nemám rád překvapení a teď se mi poprvé stalo, že jsem neodhadl vaši otázku. Jo, já jinak se živím těma predikcemi, že furt hmm. to predikuju. Já jsem se zeptal, že není lepší ty moje schopnosti použít pro něco bohulibýho, pro tak, to otázku ne, dostávám ne, ne. přesto. Ne, ale jako takhle, to pak na ní taky třeba můžu odpovědět, ne. ale uh, tak teď poprvé stal otázku, kterou jsem nečekal a jenom dořeknu teda, teď už odpovím na tu otázku a pobavil mě to, jako, jo, protože já vlastně jsem nerad překvapený, jo, teď jsem poprvé překvapený. já jsem si taky myslel, že se na to zeptáš. jo, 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 a tak to, je, jo, to je, jo, jo. takhle vlastně funguje no. jako mozek chytrý, že to jako spíná, no. Dobrý, jdu, zpátky. Takže, no, Blackjack je hra, kterou třeba, že jo, jako Karona udělá nějaký peníze, kdysi karveneče. Já teda, když jsem byl někdy ve Vegas třeba hrát pokr, nebo jsem tam byl i za nějakým biznesem, jsem vítal do Vegas, tak jsem třeba někdy Blackjack taky hrál a, jo, a taky jsem někde dostal nějaký zákaz, ale to není úplně důležitý. Jako, jo, ale není to... Um, ono už se to jako moc ví. Jo? V 80. a 90. letech to jako bylo dobrý, jako, jo? že prostě se dají nějak počítat karty a tak dále. A takový ten, um, jako je ten pán, co mu je dneska 88 let, jmenuje se Edward, Edward autor, tak ten vlastně přesně, jo, to byl matematik, jo, je takový člověk, já ho neznám osobně, ale je to kluk, co vlastně, nebo dneska teda kluk, 88 letý pán teda, a dřív to byl kluk, tak ten vlastně jako na to nějak trochu přišel, říká hmm. se, že tento si to první uvědomil, že prostě udělal první simulace, když že tam byl problém, že tenkrát nebyl počítač, že on dělal hmm. nějaký, jako když to bylo, tak udělal první simulace a vydělal na tom nějaký peníze, pak dělal hedge a dělal přesně takové věci, jako třeba uh, tradingový, co třeba dělám já v různých těch projektech a tak dále, takže vlastně jako trošku je, to, je mi to podobné, jakže mě to blízký. A ano, Blackjack dneska když, až se s kamarádíme a někdy pojedeme do Vegas a nebudu mít co dělat, což si myslím, že se nestane kvůli tomu poslednímu, Ne, že bychom se nemohli s kamarádi, ale spíše nebudu mít ten čas a budu si myslet, že budu dělat lepší věci, tak si můžeme jít zahrát blackjack a něco vyhrajeme. Jako je, to, je to poměrně jednodušší, ale není to jako úplně na živnost, protože vlastně oni nějak, jo, jak se toho už hodně ví, tak ta surveillance, ty, ty manažery toho kasína to jako poměrně rychle přijdou, člověk to může různě nějak fejkovat a tak dále, ale prostě jako jasně, jo. ale jinak jako to je to, ale není to rozhodně to, že ale, kdybych chtěl se uživit Blackjackem, tak bych to asi dokázal. Někde bych v hmm. Mexiku to, ale co je to za život, jako jo, to vůbec nechápu, co je to za život. Jo, jo prostě, když bych neměl jinou, jinou, možnost, tak určitě, jo, to je jasný, hmm. no, To prostě asi je takhle, no. Ale jinak to není, není zajímavý. To třeba i v pokru se dá mnohem větší peníze, jo. Hmm. A to mě pokr i třeba finančně přišel vlastně potom malej, respektive takhle, jo. Já jsem pokor přestal dělat proto, uh, jo, já teďka pokr hraju občas, když je něco hrozně zábavního. jo, když to člověk hraje třeba po roce, teď jsem nedržel karty koroně, nevím jak dlouho, že jo? to je prostě jasný. Ale jednou za si z něco Rád, tak mě to jako baví a přesně jako periodicita takhle jednou za x let, když si zahraju něco velkého a mezi tím třeba něco pro závod, tak to, je, tak to je fajn, ale jako i kdybych v pokru mohl vydělat větší peníze než můžu, ono je to nějak kepnutý, protože člověk má prostě jeden má 24 hodin a musí ho prostě odehrát, že jo, e, i kdybych tam to, tak bych to nedělal, jo, protože e, vlastně to pro mě přestalo být challenge, jo, v nějakém módu, když jsem třeba to hrál nejlíp, jak jsem to kdy hrával, což není dneska, ale před třeba, nevím, dvěma rokama třema, uh, jsem byl třeba na píku, si myslím, v nějakém smyslu skillovým, ale dneska budu blízko toho, tak je to tak, že, tak je to tak, že prostě jako challenge být nejlepší na světě, to je takový jako to, ale Fokru tak není, fokuro není jako to mistrovství, světa, protože tam jako se nedá udělat jeden turnaj od toho mistra světa. Hmm. Jo, jak, jak jsme tam měli Martina Staška, že jo, tak ten skončil hmm. druhý v tom jako největším turnaji, jako, ale jo, on už dneska není jasný, co je největší turnaj, ale to je takový to mistrovství světa, to je teda za 10 000 dolarů, jako v úzovkách jenom, ale hraje to hodně lidí, tak prostě ten hráč, co to vyhraje, není nejlepší hráč Fokru, to je nejšťastnější hráč Fokru, to je definice. <laughs> jako, jo. Takže třeba tady ty, ty, high turnaje, tak tyto ty lidi ukazují nějak líp, jako kdo je schopný hrát proti té competition, ale prostě jako není úplně tohoto důležitý a hlavně jako uh, zábavnost se jak samozřejmě vytratí. Jo. Ve chvíli, kdy už jsem jako věděl, že už to jako uměl, tak vlastně už to tak zábavný není, jo, jestli mě rozumíte. Třeba mimochodem, když jsem hrál, to je před rokem a fou, jsem hrál v tom Londýně tadyhle ten veliký ten Triton, tak mě to zase po dlouhý době bavilo, předtím nevím, jak dlouho jsem nehrál, třeba řekl bych, čtyři měsíce jsem, jsem nehrál a fakt mě to bavilo, perfektně jsem se soustředil, přece jenom to bylo třeba hodně peněz, chtěl jsem být zodpovědný vůči penězům investorů a tak dále, že jo, to je prostě jasný a byl jsem takový, já tomu říkám, v té zóně, v té bublině, jo, že prostě, jo, to nevím, nic okolo. Prostě jo, vypnu svět celý okolní. Jo? Já jsem v tom jako taky dost dobrý, že vypnu ten svět a jenom se bavím s těma lidmi a snažím se z nich něco dostat a prostě jako hrát si s nima. Že jo? A to je to. A to mě bavilo a jakmile jsem z toho vypadnul, tak jsem si řekl, tak to bylo hezký a už jsem zase přemýšlel o firmě. Ohledně takže... toho počítání. My jsme slyšeli dvě věci a ty můžeš být člověk, který to buď potvrdí, nebo vyvrátí. Mm -hmm. První věc, jak poznají ty lidi, kteří počítají, tak jsou termokamery. A z... Na blackjacku se baví. Na Black Na Black no. Tak se zvýší teplota vlastně hlavy, jak počítají, jak přemýšlejí a takhle poznají ty, kdo přemýšlejí. Je to pravda, nebo je to fáma? <laughs> Dobře, ne, no, takhle. Asi budu jeden z nejpovolnějších lidí, kdo tam může odpovědět, ale nevím, jako by mm. úplně, ale skoro jistě platí následující věta. Řeknu, jo, to já občas, já dožu, takže řeknu, skoro jistě platí toto, to je to je zajímavá myšlenka, třeba to může platit, ale tak to určitě není. To se pozná jednoduše, to je prostě potom je, o tom, jak ten člověk hraje. Jo, že hraje dobře. Jo, hmm. jo dobře. To znamená, jo, tam, to funguje tak, že člověk se jako, když je že je dobrý, používá nějaké ty základní systémy, tak prostě ví zhruba, jak to je s těma pravděpodobnostmi, jestli teď je to pro něj výhodný nebo ne. Nějaký lepší lidi, kteří jako si třeba udělají vlastní systémy, nebudou ukazovat, jo? tak jako já třeba jsem se opravdu snažil spočítat úplně přesně tu, tu edge v daný, jestli je to minus 0,5% nebo plus, plus 2% pro mě. A v tu chvíli se dělá to, že se mění ty sázky. To znamená, když je ta hra jo, je to vlastně to házení tou mincí. Jasně. Jo, jak mi nabídnete, jo, budeme házet ty mince a občas ta hra bude dobrá pro mě a si dobrá, tak já budu, když to bude špatný pro mě hrát o málo, Jestli, aby pak... jsem vás jako udržel. A jakmile to bude dobrý, hmm. tak to tam dám ten, tu, tu, ránu. Takže takhle to funguje. A to, to oni relativně rychle Osledu poznají, dobro. že někdo hraje dobře. Hmm. A mimochodem, to člověk může i prohrávat, jo? to je na tom to je jednoduché, protože to je zase to result. Jo? jo? můžu třeba všechny ty hry prohrát, ale stejně vím, ta moje mentalita je, že jsem v průměru jako vydělal ty peníze. Jo? Hmm. A, a, úplně v to může být, že člově, lidi, co v blbě, tak vyhrávají spoustu peněz a ty samozřejmě to, to, to ty kasína nechají hrát do Alleluja, protože mají skoro jistotu, že to ty lidi prohrajou. Jako, jo? To jim ještě řeknou, tak v klidu hrajte a jestli spěcháte, tak letenky nemusíte řešit, to vám zaplatíme letadlo nebo vám dáme private podle toho, jak člověk hraje prostě na vysoký stakes, takže všechno to je o té takzvané střední hodnotě, to je prostě klíčová věc a střední hodnota prostě vyjadřuje to, kdo má tu výhodu, kdo má tu advantage, tu edge. Tak zrovna u Blackjacku je to tak, že vždycky má výhodu to za kasínu, ne? Právě, že ne, právě, že ne, to je jo, za okolností ano. Ale v tu chvíli, kdy jdou nějaké karty pryč z toho balíčku a to je pře... Jo, jako no zaz, já myslím jako ve chvíli, kdy vůbec ten člověk, když tam přijdu já... Když budu který, hrát první hru. Když budu hrát první hru, tak vůbec nevím, jaký jsou Pokud Tak pokud budeš hrát se mnou a já ti budu radit, tak budeme prohrávat jenom půl procenta. Hmm. Jo, rovná se z každý sázky 100 dolarový nám zmizí uh, uh, 50 centů. Jo, takhle, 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 jako dobrá je ta hra, ale samozřejmě prohráváš, hmm. takže není dobrá. Hmm. Ale v nějaké situacích, kdy už nějaké karty jsou odtahané z toho balíčku, tak to může být třeba 2 pro nás a v tu chvíli tam pácneme tu ránu. Že jo? Hmm. A, a, buď vyhrajeme nebo prohrajeme, to je každá ta hra toho balíčku je zhruba padne na pade, jestli člověk vyhraje nebo prohraje. To je na tom taky to nepřím, že to vlastně tam mince, ale jde o to, že chvilku tam mince padá jako v náš prospěch víc hmm. a chvilku to, a to, je, to jsou ty tiny edges, na kterých to hmm. dělá se. Uhum. A druhá věc, kterou jsme slyšeli, tak v Las Vegas je paradoxně lehčí počítat, že tam se hraje se čtyřma balíčkama a v Čechách ze šesti. To je pravda? To je, to je, pravda, dokonce se hraje někde s jedním balíčkem, pak je to úplně crazy a se dvěma hmm. a tak dále. A, a mimochodem jenom takhle zajímavý téma asi pro vás, jako že se vám to líbí. A jak, jak vy vůbec se to víte, kde jste na to přišli? To, že to jako za stolik lidí neví, nebo to Ani. už je tak jako mainstream věc, jo? Nám to říkal to... poslední host? Nám to říkal poslední host. Kdo to je? Kouzelník. Kouzelník. Aha. Skartam. Dobře, Aha, tak toho asi znám, tam to, s tím se znám, ale jestli je to ten, kdo myslí, to no, to je jedno, nebudeme spojrovat. Uh, jasně. Dobře, no, tak, takže jasně, no, zní určitě ano. Jo, ty mm. pravidla jsou různý, prostě jsou dokonce takové varianty, kde člověk ani nemusí počítat ty karty a když bude hrát nějakou dobrou strategii, tak má plus 0,1%. Mm. Ale, ale ty kasina využívají toho, že většina lidí nejsou Martinové Kabrhlové, většina lidí jsou uh, jako turisti, kteří si jdou zahrát a, a nevědí, jestli mají táhnout nebo, ne, nebo stát uh, tu kartu. Jo. Takže prostě to, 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 to jsou takovéhle věci. No. Takhle ten svět funguje, bohužel. No, no a mě právě zajímá, jak se tyhle ty věci jako matika a to počítání dá využít v tom pokru. Nebo je to, je to skill, je to náhoda teda v pokru a je to matika? Jo, aha, dobře. No, tak. No, protože ty si často říkal vždycky v tom, promiň, že do toho se skáču, že, uh, že si to prostě spočítáš a víš, prostě, jak to, a pak máš vlastně i možnost že se věnovat nějaký ty psychice na ty svoje hráče, že tam Par, opět vyrušuješ. Jsme, a... Rozumím, no, vysvětlím. Opět jsme u mojí oblíbené otázky, jak se ten pokr vlastně hraje, že jo? Snad, ideálně snadno a rychle. Opravdu neumím odpovědět, ale jako. Ale jako řeknu, řeknu, řeknu to, možná má to velkou cenu ta informace, ale je to prostě jednoduchý, ale většina lidí nedokáže stejně použít. Jo. A pokry je opravdu... Uh, jako, jo, já vám řeknu, jak se hraje pokry. Chcete to vědět? To jsem možná ještě nikde neřekl. Je se hraje tak, že se stává ze dvou částí. Jo. Jedna část je, to se nejprvní, první, to je to, že sbírám informace. Jo. Uh, co to znamená pro ty, co znají poker, tak si umě představit, co to je, jak ty oponenti tam sázejí, hrajou, i jak se u toho tváře, jestli jim tady tepe prostě jako žívá a takovýhle tyhle populární jako věci z movies, tak všechno platí. Prostě vlastně, informace je cokoliv, jo. Informace je i to, že, že si člověk jde a je pauza a na finálové stůl si převíkne tričko. Jako bez srandy. Mimochodem, no já jsem to jednou jako udělal z nějakého důvodu. A ty lidi si říkají, co se děje? Jo, ale já oni se mě trochu u toho bojej, jo, většina těch lidí, to, je opravdu je, jo, prostě ty lidi jako vědí, kdo vyhrá nejvíc peněz, kdo je asi dobrý a říkají si, ty, co, to, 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 už se na nás jako převlíká, to už jenom to dojede, jo, to, jo. ten strach tam hodně funguje, ta psychologie, ale teďka to dořeknu, sebra ty informace a potom druhá fáze je, že ty informace člověk vezme a hodí do nějakého analytického stroje, Jo, nesmí se teda používat žádný jako počítač ta, takže je dobrý ho mít v hlavě, Jo, a z tohoto opravdu už spočítá na podmíná těch informací, udělám nejlepší decision making a to je to rozhodnutí. A rozhodnutí pak je, co s těma danýma kartama udělat, jestli je zahodit, nebo tam přidat, nebo dorovnat, nebo něco takového. A to je spočítatelná věc. A to prostě takhle je. Mimochodem, no jako, no, dá se říct, jako, uh, no, teď vlastně nevím, jsem si, nez... jo, když budu hrát ještě pokra, jsem se teďka okral nějaký peníze, že, protože, jako, no je to vlastně jako fakt docela velký know-how, co jsem teď řekl, jo, ale jako je to těžký aplikovat, protože obě ty fáze jsou pro spoustu lidí těžký. Já třeba řeknu, že v té druhé fázi já jsem skoro nejlepší na světě, nebo úplně among the leaders na světě, protože prostě jsem nad tím strávil obrovský jako desítky, možná stovky hodin analýzu a prostě umím to spočítat. A v té fázi, v téhle, když jsem to hrál, jako by, že jsem se snažil vyhrávat co nejvíce jako těch turnajů a těch peněz, tak jsem se snažil pořád zlepšovat. A to je to, že člověk si tam jako nekouká do mobilu, jak to dělá většina lidí, hmm. a nebo nežere u toho hodok, ale prostě je fokusovaný a kouká se i na ty hry, ve kterých není, jako a aktivně sleduje a dívá hmm. se, jak ty lidi to, jo, a prostě. Um, tím tím já jsem samozřejmě trochu postižený, že to dělám i v běžném životě, prostě snažím se dívat na reakce lidí. Jo, budu budou na to určitě lepší lidi na světě, v tom nebudu nejlepší na světě, ale jsem v tom jako dost dobrý, si myslím. No a ta kombinace těch věcí dělá, že pak já dělám nějaký procento dobrých rozhodnutí. A pak už funguje ta matematika, takový to, co jsem říkal, ten slabý zákon velký čísel, že ten, kdo dělá 99% rozhodnutí, což budou ty nejlepší hráči na světě, tak porazí toho člověka, co dělá 60 nebo 70 nebo 20. Jako, jo? A to je celý. Jo? A takhle je to nudný. Jako, jo? A mimochodem, takový to, jestli to pak, jako, když se dá ten olin in za hrozně moc peněz nebo čipů, tak jako kdo vyhraje, to, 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 to nikdo neovlivní. Jo? To, to není to důležité. Jo? Člověk musí řešit ty věci i v životě, ale v tom pokruhu jako, to platí taky. Ty, který může ovlivnit. Takže já se u toho pokruhu jenom soustředím na to, co můžu ovlivnit. Proto mě vlastně, jako, když vypadnu, tak řeknu, vždycky dostanu otázku, speciálně teda česká televize, když se mě ptalo hmm. po nějakých turnajích třeba na rozvadově, nejmenovaná redaktorka, kterou tímhle zdravím, tak mě vždycky pokládá otázku, proč jste vypadl, že jo? Tak na to já já jsem jako hodně vtipný člověk, tak s humorem jsem vlastně říkám, přišel jsem o všechny čipy, říkám, jo, jo, to jako, jo, to je jako, legrace, jo, ale prostě, jo, proč se vypadlo? No prostě proto, že jsem měl smůlu, jo, a nebo jsem, jo, prostě nastala situace, kdy jsem opravdu přišel o ty čipy, ale to vůbec není zajímavá informace. Jo, z každého turnaje člověk přijde, kromě těch, který vyhraje, jo, že, že zbyl z těch tisíců lidí sám, jako tak to je to vítězství v tom turnaji, tak prostě vypadne. No a to vůbec není důležité. Důležité je, jestli po cestě udělal maximum možných nejlepších rozhodnutí. A to je celý. Takže takhle nudný to je vlastně jako na konci potom, jo. Ale samozřejmě pro drtivou, úplně obrovský, jako to, to, ten kvantil bude, já nevím, jeden z deset tisíc bude dělat nějaký slušný procent to dobrý. Prostě ten pokry je strašně těžká. I pro lidi, co ho hrajou, je fakt hodně těžká a i to hráči, ale i jako ty, jako prostě jako ty rádoby, jo, Třeba i lidi, co s tím živej nějak, jo, že se tím uživej, že tím vydělají nějaký jako průměrný platy v Americe, nebo, nebo jak to mám říct, prostě, nebo i jako v Čechách, prostě, jo, nějak se tím uživějí, tak prostě nedělají, dělají hodně chyb, Jo, chyba je to, jo, za mě definice chyby je, že jsem neudělal optimální rozhodnutí. Jo, to je taková přísná definice chyby. To, já se uhum. vyznačuji tím, že jsem náročný na ty lidi, to třeba máme i ve firmě jako definovaný. Jo. Uhum. Jakýkoliv rozhodnutí, který není optimální, tak je to chyba. Uhum. A samozřejmě může být dobrý docela, jo, jako blízko to optima, to je fajn, ale je dobrý jako optimalizovat. No. to jsou takové věci, které možná dělám až moc ad, ad, ad absurdu. Uhum. Známý výraz je poker face. – Samozřejmě někdy dáváš nějaký signály schválně, aby si těm lidem nevím, ukázal, že máš dobrou kartu, mm -hmm. špatnou kartu, ale někdy určitě má chceš mít výraz, že nedáš žádný signál. – No, um, je, jo, ještě jednou zopakuju, vlastně, opokud já už jsem se tolik namluvil, ale rozumím, že je to hrozně zajímavý téma, ale jako vlastně, Jo, je to hodně těžké to vysvětlit, jo. Já, já opravdu mohu nevím, jestli třeba uh, aspoň, je aspoň pro se... jsou srozumitelné ty věci, co říkám. jo, dávám to smysl. Jo, jo, jo mě je to zajímá jedna mimo. věc, jestli tady ta hra na té nejvyšší úrovni jestli to obsahuje. Jestli přesně a jestli tam nejsou nějaký vzorce chování těchto hráčů, hmm. který jsou podobní nějakým hmm. stylu, že třeba kdyby si hrál úplně o Čím? pár levelů nižší hmm. úroveň, tak tě tam spíš někdo překvapí tím hmm. chováním a ty si řekneš, tak na tohle nejsem zvyklý, že tenhle ten člověk se chová jinak a s takovýmhle člověkem já už jsem třeba dlouho nehrál. Rozumím. Já jako nechci z té otázky utíkat, já rád odpovím skoro na všechno, ale ten, ta finta je, že je to opravdu hodně těžké. Odpověď zní, že je to klíčová součástí hry, protože prostě jako, když si budeme prostě takhle opravdu zahrát a pozveteš ještě nějaký přátelé, tak jako, jako já ten turnaj nemusím vyhrát ale jsem tak obrovský favorit, že to není možný, protože já, kdykoliv vy se kouknete na karty, tak už zhruba vím, jestli jste dobrý nebo ne, jestli jako vám přišla dobrá kombinace nebo ne. Jo, jako, jo, pokud nemáte zkušenost, jo, teď se vám na tady mluv, tak prostě ti přijdou ty dvě SA a prostě zaplesáš, jako jo, a, a to zaplesání už je takový, že nehneš brvou, ale stejně cítím, jako, co potom jdeš dělat s tou rukou, jo, jako, vlastně jak pokraču, jsi si jako takhle, jo, nebo prostě rovnou toto, jo, prostě je to, jo, jinak se hrajou ty SA a jinak se hraje, já nevím, King 10, jo, hmm. král 10, prostě kombinace jako a hra Telná, tak k ní jako přistupuješ nějak a to. A já to prostě poznám. A Takhle vlastně jsi mi na to odpověděl. Že mě právě zajímalo, kdyby si hrál s náma. Jestli tvoje výhoda je jenom, že si spočítáš ne, tu pravděpodobnost, ne, ne, ne. ale vlastně je tvoje výhoda. Obrovská. že Umíš i reagovat. dokonce se, s čím slabší hráči, tak má mnohem větší hodnotu to čtení, hmm. jo, prostě, protože. Protože vy mě, já tomu vždycky říkám, dělám si to někdy legraci, občas dělám nějaký pro přátelé, nějaký promítání z nějakých turnajů a dělám tam to, ale vždycky říkám, já, když nevím, co ty lidi mají, tak se jich zeptám. Jako jo, a to třeba, že u toho, že se opravdu můžu zeptat, a jako, jako prostě oni jako neodpovědí. Ale vlastně, když se tě jako zeptám, jako, ty tam někde sázíš velkou sázku na tom riveru, jako na té poslední kartě a já buď dorovnám nebo zahodím, tak se řeknu, se Patrik nebo Filip Patrik. Patrik, tak jak, co, chceš to dát nebo ne? A prostě většina lidí, Jo, už teď vím, jestli to chce dát nebo ne, a to nehrajeme. Jako, jo. Už vím, co bych udělal, protože jo, většina lidí prostě dá najevo, jestli jako chce dorovnat nebo ne. A jenom opravdu tyto hráči umějí udržet tu poker face přesně v tomhle tom situaci. A s člověkem mojí zkušenosti a jako tak dobrým je určitě nejlepší nedělat nic. ale nějaký lidi, třeba, co si myslí, že jsou dobrý, tak třeba na mě nějak odpovědi a snaží se to nějak levelovat. A řeknou mě, jo, chci, abys to dorovnal. A teďka, jo, tak... Tak tak jasně. A třeba jako, jo, na ně, a já musím odhadnout, na jaký levelu hraje, a podle toho, na kterém hraje, tak buď vím, že mluví pravdu nebo že s nějakou pravděpodobností. Nevím to na jistotu, ale jsem v tom teda jako hodně dobrý. Jo. Jako, jako, je to úplně šílená jako rozborka těch hráčů někdy, jo, že prostě oni s tím neudělají nic. A nejlepší teda, no, to, ne, to, už nebude, nejlepší je nedělat nic, ale to nechci vlastně říkat. Nejlepší je se mnou vždycky bavit, teda řeknu, jako, protože to je My dobře. jsme si dneska tady pouštěli jeden záznam a to vedle tebe seděl z nějaký blondýák, ulízí vlastně do zádu v košili a ty si to celou dobu strašně prohlížel. A bylo už vidět na něm, že mu to je jako hodně nepříjemný. nepříjemný. Že mu to, určitě je fakt platí, jako nepříjemný. No, to platí. On to, to příjemný to, no. rozhodí toho člověka, že jo? Prostě? A pak hraje blbě. No, přesně, jo. Mimochodem, jako někdo by řekl, že není hezký, já samozřejmě to dělám všechno jako v souladu s pravidlama, jako, jo, to je hmm. důležité jako říct, že jako, je, je tohoto. A jasně, no, jako není příjemný, je, takhle, já si myslím, že takhle, je příjemný se mnou sedět u stolu, to jsem zábavný, chytrý, popovídáme si a tak dále, ale jako, jako, ten protihráč, když ten člověk třeba chce hrát, tak to fakt není dobrý, jako, jo, protože jo, jo jo, třeba, já nevím, když jsem prostě teďka to, a už jsem třeba známější, že jo, v té komunitě, jako kdekoliv na tom turnaji, tak prostě někde přijdu k tomu stolu, tak všichni ty lidi se řeknou, a, a, jakoby, a není to, že by mě neměli rádi, ale, ale vědí, že najednou jako prostě prohrávají. Zhoršila se jim jako šance, že uspějou. To je prostě nepříjemný. A jo, a to se random v těch turnajích je to, že náhodně se to osuje, ke kterým stou ten člověk je přesazovaný a tak. Takže prostě jako to tak je. A třeba ty top hráči to opravdu vědějí, ty teda jako neudělají je, žeši Maria, ale taky sto, takhle vnitřně. No a Mochodem, já to dělám taky, jo. Když přijde nej, druhý nejlepší hráč v tom turnaji, když kromě řeknu, že třeba v něm jsem já nejlepší, nebo prostě, jo, přijde to, tak si řeknu, jo, já mimochodem samozřejmě klíčový pro mě, abych mu to nedal najevo, to je to, by ho mohl posílit jako a bude hrát víc confident. jo, ale naopak, že jo, já s ním rovnou začnu kecat a zkusím jeho rozhodit, to je to pro mě má velkou hodnotu, když ten hráč co je nejlepší, nebude bude hrát takzvaně tu svoji A-game, ale bude hrát hůř. Jo, on se většinou nedechá, nebo když jo, prostě tam je to složitý, ale je to prostě takhle. No. Takže jasně, no, vůbec to není příjemný no, se mnou sedět jako v tomhle smyslu, jo, v tom herním. Jinak já se chovám jako moc hezky, jako já se chovám uctivě, jo, ale jako, jo, budou nějaký jako věci, ale to, rozumíte, to, co je u toho stolu, je hra, že jo, to je prostě. To je hra, jo. Spousta lidí s to může si osobně. Jo? Spousta lidí se diví, že mě ještě nikdo nikdo nedal přes ústa, jako to, u té hry opravdu nedal, jo. A jako jako, ta pravděpodobnost určitě nějaká musela existovat, ale jako nikdy k tomu nebylo ani nějak výrazně blízko. Jo? A to platí, že, že, vyhrál jsem ten titul, ne? To most annoying, že, takže jasně. Ale je to prostě takový, že někteří lidi to samozřejmě velmi nenesou. Jo? Jako, už na mě někdo zvýšil hlasu s tou, že, jako, ať se chovám jako nějak jako slušně. říkám, že, a já ještě teda jako, samozřejmě zareaguju s, s tím vtipem sobě vlastně řeknu, já jsem něco špatně, nebo jako, jo, a prostě, jo, a ten člověk je úplně jako met jako, jsou lidi, kteří se normálně od toho zvednou, to se v tom turnaji může, a desi opravdu jako, jako, na pauzu, hmm. a normálně se mu mezi tím zahazují handy, ale, ale mimochodem, když to udělá, tak to je v prvně fakt ziskový, že se jde uklidnit. Jo, to je prostě klíčový, jo, zachovat tu kolmnes a, a, prostě, jako by, jo, říká se tomu tilt, jo, v pokoru, ale i v nějakých jiných, nevím, jste jste to slovo, někde, znáte slovo tilt? No možná z pokru asi, já teda nejsem žádný hráč z pokru, okay. ale vím, že... Prostě tilt je obecně hmm. emoční stav, když člověk prostě jakoby nedělá věci a nemusí to jenom pokr, tak jak je umí dělat dobře, ale protože je v emocionálním rozpoložení tak je dělá mnohem hůř, hmm. jo? Tak to se v pokru lidem stává dost často a je opravdu velmi dobrý jako jako nadechnout a, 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 nedělat, a, dělat to, co umím nejlíp. Jo, to, to, nejlíp může být, že jsou nejlepší na světě, nebo jsou průměrně, nebo jsou špatní, ale je blbý ještě si to snižovat. Jakoby. A to je vlastně to, co většina lidí jako dělá, protože jo, třeba ten živej pokry je extrémně náročný v tom smyslu, že prostě, když už člověk tam sedí prostě 10 hodin, tak na konci do dne už to má plný, A no, ta když třeba měl tu tu, tu, čest se mnou sedět 10 hodin z toho a já jsem tam třeba zrovna jako jim tam všem vysvětloval, že teda ten turnaj vyhrávám já, že můžu hrát o druhý místo. Jako, ne, že bych to říkal takhle, ale oni to vlastně z toho začnou cítit. Jo? A to je takový jako důležitý a jako je to, je to těžký. No? Je to těžký tu psychiku udržet, hodně těžký. Tak je. jo, já, já, myslím, že jsme toho probrali strašně moc. Můžeme se přesunout do bonusu. Máme na tebe ještě pár otázek. Pokud ty chceš ještě něco vzkázat divákům, já vím, že už to tady dvakrát zmínil, že hledáš vlastně schopný lidi. To určitě platí, jo, tak jo. Uh, no, Jak jsem tady mluvil o té racionalitě a takovýhle věci, jo, prostě uh, obecně platí, že uh, kdyby jako někdo znal, nebo byl sám takový člověk, že prostě je, řekněme, nadaný jako analyticky, uh, prostě je chytrý, je pracovitý, trastabilní a takovýhle tyhle věci, že jo. samozřejmě jako skoro vyjmenovám nějakého jako supermana, nebo jak to mám říct, a, a má chuť jakoby dělat nějaké zajímavé věci, tak určitě platí, že nějakým stylem se ke mně dostanete, já moc ne, neumím ty sociální sítě, nebo jako, že jo, nejsem takový činej, ale určitě to nějak zvádnou kontaktovat. A to je prostě zajímavé. A zajímavě lidi, co třeba nic neumějí, jo, takový ty jako, jo, že tomu člověk může být 18, ale prostě ví, že, že, má jiný zájmy než vrstevníci, že mu to opravdu třeba jako myslí jako jinak a, ta, a v tomhle tom smyslu, anebo i třeba jako seniorní lidi, lidi, kteří mají zkušenosti, kteří umějí manažovat další lidi a tak dále. A klíčová věc je dělat dobře ten decision making a dělat tu racionalitu. To je prostě úplně klíčový, takže to prostě platí a budu jako vděčen za jakýkoliv propojení s takovými lidma, protože to mě enormně, enormně zajímá. Tak my doufáme, že i díky našemu rozhovoru někoho najdeš. Děkujeme ti, i že jsi na nás našel čas. A teďka se můžeme přesunout do bonusu pro naše patrony, kde máme ještě spoustu otázek. Díky moc. Díky a u dalšího podcastu. Čau. Ahoj. Naschle. Uh, než jsme začínali náš podcast, tak jsi říkal, že máš něco důležitého ohledně nějakých věcí, které se uh, <laughs> řešily v Americe. Můžeme se o tom bavit? Můžeš nám říct, co to je? Uh, jo, jo, já tady, no. T, um, řešíme vlastně teďka jeden takový market, jo, není teda úplně sportovní, ale uh, jsou vlastně uh, americké voľby uh, teďka mezi Bidenem a Trumpem, a to je vlastně věc, která teda bere nějakou naši uh, hodně attention. Uh, jak bych to tak řekl, že jo, já vlastně vím, kdo vyhraje, že jo. Já jsem toho, když jsem se třeba v tom pokru snažil zlepšovat, tak jsem to úmyslně zanedbával a, um, no, řeknu prostě, jak to je, protože jsem, protože si myslím, že jsem dostatečně talentovaný i na tohleto a Dan Bilzerian je nějaký, takhle známe se osobně tak s Mattem Damonem jsem hrál jasně já považuji jakýhokoliv člověka který je v politice a teď řeknu nějaký ať, ať to ať neurazím nějaký lidi ale třeba jako 20 let plus nebo jo a spíš méně bych řekl jo, ale jako, ať, se, ať neřeknu to vůbec. tak ten už dávno nemá tam být pro boha protože vlastně nezvládl nic změnit jako hmm. by, jako